vesmíru existuje inteligentní život, tak proč už dávno není tady, jako u nás? Proč se s ním jako běžně už jako rutinně nesetkáváme? A tomuhle z tomu, co jsem teďka pojmenoval, tomu se říká Fermiho paradox. Podle jednoho z nejvýznamnějších fyziků 20. století, který krátce po druhé světové válce se na to v Los Alamos nebo kde zeptal jako svých tehdejších jiných světových fyziků. Protože totiž my máme takový jako mylný předpoklad, že pokud existuje nějaký jiný inteligentní život ve vesmíru, takže třeba vzniknul zhruba v podobný čas, jako vzniknul náš tady inteligentní život tady u nás. Ale to je dost jako špatná představa. Jako to by bylo jako nesmírně nepravděpodobný. A mnohem třeba pravděpodobnější je, že ten život, inteligentní život jinde ve vesmíru, vzniknul třeba o 10 milionů let dřív než ten náš, nebo třeba o miliardu let dřív ten náš. Proč ne prostě? A teď jako si představte, jak je jako velmi nepravděpodobný, aby jiný inteligentní život, který vzniknul třeba o 100 milionů let dřív než náš, nebo 10 milionů let dřív než náš, nebo i o milion let dřív než náš, aby už dávno neměl zvládnutou jako otázku jako interstelárního cestování, aby jakýmkoliv nějakým způsobem už ten vesmír prostě nekolonizoval. Protože to je v podstatě jako nevyhnutelná vlastnost toho inteligentního života, a teď, když si jako představíte, kam se lidstvo dostalo technologicky za posledních 100 let, a kdyby jsme jako extrapolovali tenhle ten růst, tak jakou podobu bude mít naše inteligentní civilizace, náš inteligentní život od teď třeba za milion let? To je něco jako zcela jako nepředstavitelného. A my bychom měli očekávat, že pokud existuje ten jiný inteligentní život ve vesmíru, tak už z největší pravděpodobnosti je dávno v té interstelární fázi toho. Jo, to znamená, že jako statisticky vzato, pokud existuje inteligentní život mimo Zemi, dávno už tu měl být na té Zemi. No ale my tady žádný jako inteligentní život prostě nevidíme. Nesetkali jsme se. Nic, žádný známky inteligentního života. Takže to je otázka, kterou jako si položil někdy začátkem 50. let Fermi. A existují na ní jako poměrně, jako na ní existuje poměrně jako dobrá odpověď, která ten paradox prostě odparadoxuje a udělá z ní prostě fakt. A to ta odpověď, že ve vesmíru jsme prostě sami, co by inteligentní forma života, dostatečně inteligentní forma života. A teď v tom smyslu ve vesmíru, že jsme sami, tak to může mít jako dvě příchutě. Tady lens vidíte v roce 2018 velmi pěkný článek od lidí z Future of Humanity Institute na Oxfordu, konkrétně Anders Sandberg, Eric Drexler, Toby Ord. Možná ty jména jako znáte. Všichni jsou to teda lidi, kteří jsou v týmu Nicka Bostroma. Nick Bostrom je ten známý člověk kolem takzvaného simulation argumentu nebo kolem, napsal knižku Superintelligence, to je šéf toho FHI, a tady to jsou jako extrémně seniorní filozofové a vědci na FHI. Tak tenhle ten článek Dissolving the Fermi Paradox analyzuje k nejlepšímu možnému stavu našeho aktuálního poznání, jaká je teda pravděpodobnost, jestli jsme ve vesmíru sami nebo nejsme. Ten rozptyl je samozřejmě obrovský, pravděpodobnostní rozptyl je obrovský. Teď nevím úplně přesně, už si nepamatuju ty čísla, ale to, jestli jsme sami v naší galaxii, tak tomu dávají jako confidence interval zhruba mezi 60 až asi 90%. A to, že jsme sami ve vesmíru, je něco lehce nad 50% až třeba 80%. To znamená, jako samozřejmě my jako reálně nevíme, ale pokud bychom si binárně měli rozhodnout a fakt jako vzít jenom jednu z těch voleb, tak to, že byste zvolili tu variantu, že ve vesmíru jsme skutečně sami, tak máte větší šanci, že uspějete s tou variantou. Teď proč jsme v tom vesmíru sami? No tak všichni ostatní nikdy nevznikli. To je jedna možná odpověď. No, nebo druhá odpověď, všichni ostatní už vyhynuli. Protože musíte si prostě představit, že ty jiné instance inteligentního života tady snad nejsou na té srovnatelné časové ose, ale měly na to třeba několik set milionů let na to vyhynout. Už dávno před náma. A jak ta první, tahle varianta, ostatní nikdy nevznikly, tak i ta druhá, tak bych si dovolil dát tady do kontextu něčeho, co se nazývá velký filtr. A přišel s tím jako zase současný žijící významný behaviorální ekonom Robin Hanson. Doporučuji třeba na Twitteru ho sledovat, Robina Hansona. Je to taky ten z té party kolem Nicka Bostroma a podobně. A Hansonův velký filtr je v podstatě
taková jakoby jim navrhovaná systematická vlastnost vesmíru, která způsobuje, že z nějakých důvodů, které nám nejsou úplně dostatečně dobře známé, ale ty důvody jsou patrně všudy přítomné a týkající se všech možných instancí životů, třeba v té preinteligentní fázi, tak Hensonův velký filtr prostě systematicky způsobuje, že to potenciální inteligentní civilizace ve vesmíru prostě nejsou schopny dotáhnout do stavu, že to budou interstelární civilizace. To znamená civilizace, které by cestovaly napříč vesmírem a byly schopné dostávat se i do jiných slunečních soustav. To znamená, že je možné, že jako jiný život ve vesmíru existuje, buď je teda zcela jako neinteligentní nebo preinteligentní v tom lidském kontextu, nebo může být třeba na nějaké jako úrovni jako našeho inteligentního života. Ale z nějakého důvodu to prostě nikdy nedotáhnul ten inteligentní život na takovou úroveň, že by, co by civilizace dokázal prostě se přesouvat vesmírem na další vzdálenosti. Což je velmi divný, protože my už teď víme při současném technologickém poznání, jakými způsoby bychom potenciálně byli schopni kolonizovat vesmír jako interstelární rovině. To, že to technicky neumíme teď udělat, neznamená, že to nebudeme schopni udělat třeba za 100 let, nebo za 500 let, nebo za 1000 let, ale co je 1000 let z hlediska jako kosmologického, to je nic, to je naprosto zanedbatelná část. To znamená, že někde patrně ten vesmír prostě systematicky likviduje ty civilizace, které by tu jinak dávno už byly. Tak, a teď ten velký filtr může být jako ve dvou takových variantách. My vůbec nemáme tušení, jaká z nich to byla. Ten velký filtr může být jako takzvaný časný filtr. To znamená něco, co v raných stádiích vývoje života buď umožní, anebo neumožní ten inteligentní život vzniknout. V našem případě by to mohlo být třeba kambrická exploze. To znamená, že když si představíte jako tu historii života na Zemi, tak drtivou většinu toho života ten život byl úplně nekonečně nudný. Prostě nic. To bylo normálně jednolitá masa nějakých jako bakterií, které prostě někde v oceánech, které se tam tak jako přelejvaly a vstřebávaly energii a vypouštěly teplo a možná se nějak množily a bylo to jako vlastně celkem o ničem. No a kambrická exploze způsobila, že během nesmírně krátké doby, prostě jako relativně málo milionů let, vznikly víceméně všechny živočišní druhy, které tady máme teďka. To, jakým způsobem k tomu došlo, to teď na to jsou jiní odborníci, nicméně je to poměrně třeba nepravděpodobný způsob, který je možný, že jinde ve vesmíru prostě ještě nenastal. Je tak málo pravděpodobný, že ze všech těch možných zemí ve vesmíru, my jsme ta jediná, kde k tomu došlo a je to nutná prerekvizita k tomu, aby vzniknul inteligentní život. Nebo to může taky být nějaká jako hypotéza nebo teorie o tom, že ta pozice Země ve vesmíru vůči sluneční soustavě, vůči Slunci, to, že tady máme planety typu Jupiter, které nás odstíňují od různého smetí, který kde lítá s tím obrovským gravitačním polem a podobně. Takže vlastně, že v tomhle, že už tohle to může být ten časný filtr. Že vlastně ani nedává vzniknout podmínkám pro život. To nicméně není tak úplně pravděpodobný, protože se očekává, že v tom v podstatě potenciálně nekonečném vesmíru je jako takových zemí, jako je ta naše, relativně dost. No, tak já bych doporučoval, aby jsme se modlili, že to je ten časný filtr. Protože totiž, co když je to pozdní filtr? Tak pozdní filtr, no, znamená, že ta systematická vlastnost těch civilizací přichází teda někdy jako o dost později. A jak tady z toho obrázku, co už tady jako je naznačený, tak to o dost později může být třeba taky někdy teď. To znamená v nějakém momentu vývoje inteligentního života, kdy ten inteligentní život se dostane do takové fáze, že není schopný si zorganizovat tu svoji jako strukturální organizaci tak, aby prostě tu civilizaci dál posunul na ještě inteligentnější úroveň a prostě třeba zahubí sám sebe, jako by se dalo jako zjednodušeně říct. Jako, takže se nám tady klade poměrně zásadní otázka. Jako, je to tak, že vstupujeme do nejnebezpečnější fáze života ve vesmíru? Protože říkám nejenom na Zemi, takže jako nás jako dost jako se týká to, že je docela možné, že vstupujeme do nejnebezpečnější fáze života na Zemi, ale vzhledem k tomu, že
zatím patrně není jinde ve vesmíru inteligentnější civilizace než ta naše. Tím nechci být příliš jako antropocentrické. Já tímhle, když to pozorně tohle tvrzení podrobíte jako analýze, tak já neříkám, že nejsou jiný civilizace jako ta naše. Skutečně je dost možný, že vesmír je posetý civilizacemi plus minus třeba na, jako na, inteligenčně na té, a koordinačně na té lidské úrovni, ale žádná z nich to nedala přes ten velký filtr. Pro nás by byla lepší varianta, kdyby ten filtr byl časný, to znamená, bylo by to dost takové privilegované, že my jsme ty jediní, kteří to v tom vesmíru dali přes ten časný filtr. Bohužel, jako pokud, čili pokud předpokládáte, a teď my jako nevíme, jo, to je spíš teďka ty z vás, kteří hlasovali, v to, že si myslí, že ve vesmíru existuje jiná forma inteligentního života, tak pokud do důsledku vezmete tuto argumentaci, tak budete muset připustit, že nás teprve velký filtr čeká. Že budeme muset jak my, tak ty jiné paralelní inteligentní formy života teprve tím velkým filtrem projít. A vzhledem k tomu, že za několika miliard letou historii vesmíru se to zatím žádný civilizace nepovedlo, tak to není úplně dobrá zpráva. Čili já bych osobně byl radši, kdyby inteligentní život ve vesmíru nebyl, protože to znamená, že jako už máme ten velký filtr za sebou. Tak, a co nám to vlastně dál k tomu říká? Tady bych si pomohl, to je ten Nick Bostrom, jak jsem o něm říkal, autor té knihy Superinteligence, hodně se proslavili, je to šéf Future of Humanity Institute na Univerzitě v Oxfordu. Možná někdo z vás četl od něj tu knihu Superintelligence, zároveň kolem roku 2003, myslím, se proslavil poměrně článkama právě o tom simulačním argumentu, který řeší, jestli je, to bylo tehdy v době, kdy vyšel první Matrix hodně, že jo, takže to bylo dost populární téma, jestli žijeme v simulaci nebo ne. Takže aniž bych dával nějaký spoiler, tak doporučuji Nicka Bostroma i v tomto kontextu. Nicméně v poslední době a celé FHI se zabývá oblastí existenčních rizik. Co jsou to existenční rizika? Takhle se podívejte teďka na tuhle tu tabulku. Já doufám, že vidíte tu moji myš. A je to takové jako trošičku jako anekdotální dělení těch jako rizik, které se mohou nějak týkat jako lidstva. Na ose X vidíme jako závažnost nějakého rizika. Vidíte, že ta terminologie není úplně jako extra formální, že tady máme jako závažnost pekelnou. A na ose Y vidíme rozsah nebo dosah toho rizika. Od osobní přes lokální, globální, transgenerační a kosmickou. Takže třeba neznatelný osobní jako riziko je třeba ztráta vlasu, zvládnutelné osobní riziko je, že vám ukradnu auto, terminální osobní riziko je prostě smrtelná nehoda třeba, jo, nebo terminální lokální riziko genocida, jo, tady zanedbatelné globální riziko prostě osetinu Kelvína, globální oteplování. A takhle to je, jo, nebo transgenerační neznatelné riziko je zánik prostě jednoho druhu nějakého hmyzu. Ale tady se začínáme dostávat do takového jako nepříjemného kvadrantu. To znamená, pokud je to na globální úrovni a výš, a je to endurable, to znamená zvládnutelné a horší, tak to nazývány k Bostrom globálními katastrofickými riziky. Jo. To znamená, že zvládnutelné transgenerační je třeba drastická ztráta biodiverzity. Už jako vidíte, že tady už přestává sranda. To je zvládnutelné za cenu miliard životů, třeba potenciálně za cenu enormních finančních rizik, ale jako teoreticky to společnost může nějak rozchodit. Pardon. Nebo terminální, globální je třeba je stárnutí. To je mimochodem jako velmi zásadní problém stárnutí. Jako myslím obecně jako jak stárnutí z populace, tak stárnutí jako takový. No a teď cokoliv, co je horší, to znamená, je to terminální, to znamená, už to nejde rozchodit, a je to transgenerační, potenciálně jakoby terminální a horší, a transgenerační a kosmický, tak to jsou takzvaná existenční rizika. Existenční rizika, které jinými způsoby znamená, že jako pak ještě Toby Ord v knize, kterou tady zmíním, to definuje jako nevratná ztráta kosmického potenciálu lidstva. To znamená, to všechno, co lidstvo může dál kdykoliv jako ve smyslu svého života a své existence ve vesmíru dosáhnout,
Tak to je ten náš potenciál. A nevratná ztráta všeho toho potenciálně dobrého, čemu můžeme dosáhnout, to jsou existenční rizika. Jako pod to víceméně spadá úplný vyhubení, nenávratný vyhubení třeba života, jako lidstva. Ale můžou pod to třeba spadat i nějaký jako superstabilní, orwellovský, dystopický, diktátorský režimy, totalitariární režimy, který prostě budou super stabilní v tom smyslu, jak opravdu vidíte jako v knize 84 od Orwella. Já nevím, mimochodem, kdo z vás jí čet, vy byste jako jí asi vzhledem i jako ke svýmu oboru jako mohli číst leckdo. Protože on leckdo o tom mluví, o té knížce 84, a jako jak je to hrozný, ale jako mě šokovalo, když jsem si ji přečet, jak strašně hrozný to je. Jako jak strašně hrozný a jak strašně blízký realitě to potenciálně může být. A je to daleko horší, než si většina lidí může myslet, kteří tu knihu nečetli. Je to děsuplný. Tak to je v podstatě taky jako jedno z možných existenčních rizik. No a tady máte jako takovou tabulku, kde ty existenční rizika tady jsou. A tahle ta tabulka z nějaké podobě vyjadřuje pravděpodobnost zániku lidstva před rokem 2100. A vidíte tady ty jednotlivé rizika. No, je to tady, vychází nám to tady zhruba 1:5. A teď, co je důležitý, tohle to je v podstatě takový jako ne úplně formálně udělaný jako průzkum z roku 2008. To znamená, že ta situace dneska je dost jiná. Tak, co si ale povšimněte tady, zásadně proč to říkám, tak máme tady zbraně s molekulárními technologiemi a superinteligentní AI. Tak jako podívejte se, co nám jako nejvíc kontribuje do toho, jako procentuálně toho zániku. Máme tady biotech a máme tady AI. Tak proč to celý tady říkám, se týká hodně toho AI. Tak, tady Lens teďka update. Zhruba na začátku jako pandemie tady covidu v roce 2020, shodou okolností, to nebylo nějak plánovaný. Tady Toby Ord, to je jeden z těch spoluautorů toho článku o tom Fermiho paradoxu. A zároveň teda člověk z týmu Nika Bostroma, kolega Andrese Sandberga a podobně, napsal knihu The Precipice. Mám za to, že už snad i vyšel český překlad, který se jmenuje Nad propastí, ale asi jako v principu doporučuji ten originál. A ta kniha je jako to je asi 10 let práce Tobyho Orda. A jeho cílem bylo udělat to, co kniha Superintelligence od Nika Bostroma dala oboru umělé inteligence. To znamená skutečně jako paradigmatický přerod usuzování o obecné umělé inteligenci a superinteligenci. Tak tohle se Toby Ord pokouší dát do oblasti studia existenčních rizik. Protože na to, jak zásadní existenční rizika jsou, jako jedno z, možná z nejzásadnějších věcí, co se nás týká, tak strašně málo se jim jako lidstvo věnuje. Teď jako třeba ruku na srdce, kdo z vás doteď slyšel o existenčních rizicích jako, a jaká je jejich pravděpodobnost. Jo? Na to, že to je něco, co je jako nejpodstatnější pro život ve vesmíru, tak tomu se nikdo nevěnuje, protože je to tak potenciálně long term istické, že my máme obtížně o tom se nám mluví, obtížně se nám dělá assessment rizika a toho, co do něj je zapotřebí vložit. Nicméně ty existenční rizika, oni můžou vypadat, tady si povšimněte, všechny tady len ty rizika z toho z té předchozí studie jsou antropogenní. To znamená, jsou to existenční rizika, který vlastně vytváří sám člověk. A v té knize The Precipice, jako o Toby Ord plus celý jeho tým, to není, že by se tomu věnoval sám, tam jsou velmi dobrý, jako Fermiho procentuální pravděpodobnostní odhady, a velmi dobře, ta metodologie je fakt strašně zajímavá, doporučuji přečtení. Jakým způsobem Toby Ord a ten jeho tým váží, dělá jakoby aproximace těch pravděpodobnostních odhadů, toho, že k některé z těch událostí může dojít. No, dochází tam k závěru, že máme zhruba 1000x větší šanci, jako by v příštích třeba řekněme 100 letech, v příštím století, 1000x větší šanci antropogenního rizika oproti neantropogenním rizikům. Kde neantropogenní rizika může být, že nás sejme nějaký asteroid, že se prostě probudí supervulkán, který otočí prostě tady kontinentální desky a prostě země bude na příštích 1000 let neobyvatelná, tak to jsou neantropogenní. No, ty mají nějakou šanci, ale pro příštích 100 let je jako fakt reálně mizivá. Takže jako nemusíme se teď moc bát, že by jako nás měla sejmout kometa nebo supervulkán, ale čeho bychom se skutečně měli bát, tak to jsou ty antropogenní rizika. To je první. Což je jako zlá zpráva v tom, že
si za to můžeme sami. Dobrá zpráva, když budeme trošku optimističtější v tom, že s tím máme šanci něco udělat. Jo, protože třeba ještě mimochodem jedno z existenčních rizik je takový jako extremistický neoludismus. To znamená, že my bys, představte si, že bychom se dostali v důsledku nějaké třeba katastrofy nebo nějakého dobrovolného rozhodnutí technologicky, že bychom třeba vyčerpali veškeré nerostné zdroje, které tu máme, a dostali bychom se technologicky na úroveň neolitu. Tak jsme v koncích. Tak to znamená, že dřív nebo později nás zničí neantropogenní risk a my nemáme šanci s tím vůbec nic udělat. Zatímco pořád jsme, takže tenhle ten typ zpětného vrácení, zpětného pretechnologického vrácení civilizace je taky existenční riziko. Protože to znamená, že to je rovnou ortel smrti pro lidstvo s tím, že dřív nebo později jako ten asteroid přijde, nebo ten supervulkán. Ale my už nebudeme mít sebe menší šanci jako civilizace tomu jakkoliv ubránit. Takže tady, zánik lidstva v tomto století. Tady máte Tobio Ordem a jeho týmem odhadnuté pravděpodobnosti přirozených existenčních rizik, to znamená těch neantropogenních. Takže máte tady různé typy asteroidů, supervulkanické erupce, exploze supernovy, to jsou mimochodem velmi zajímavé věci, ale vidíte, že nacházíme se tady na jako tisícinách až setinách procent pro příštích 100 let. No. A to neznamená, že bychom se to neměli věnovat. Jako my bychom měli dál sledovat asteroidy, jak lítají. Protože tohle to je mimochodem pravděpodobnost, když lidstvo se tomu bude věnovat. To znamená, ne, že vypneme financování všech programů, který monitorují jako hvězdnou oblohu, ale naopak ji posílíme a tím budeme schopni jako to riziko jako nějakým způsobem mitigovat. Ale tady máme mnohem jako horší tabulku a to jsou odhady antropogenních existenčních rizik. Tak je to teda odhad, já nevím, někde řekněme rok, konec 2019. Takže třeba, co já bych teď aktuálně za poslední 2 měsíce jako výrazně dal, tak je třeba jaderná válka, kterou bych jako v tomto století viděl daleko víc jak 1:100. Tady jakoby my se třeba teďka nacházíme jako na nějaký škále třeba 1% ročně, což je strašný. Jako to je jako velmi velká pravděpodobnost, protože jestliže máte pravděpodobnost 1% ročně, že k něčemu dojde, tak jako asymptoticky vám v podstatě s postupem dalších let mizí pravděpodobnost, že k tomu nedojde. To znamená, že za 100 let máte skoro 100% šanci, že k tomu dojde. A tím myslím jako globální jadernou válku. Klimatické změny, teď ale důležité, klimatické změny 1:1000 neznamená, že ke klimatickým změnám dojde s pravděpodobností 1:1000. Ke klimatickým změnám dojde s pravděpodobností 100%. A budou to jako drsné klimatické změny. Extrémně, extrémně náročné. To je globální klimatická katastrofa, prostě k té dojde. Ale ona má šanci 1:1000 zhruba, že vyhubí lidstvo. To nicméně neříká třeba, že ne, třeba půlka lidstva, jako třeba můžou třeba miliardy lidí zahynout, ale furt ještě to jakoby přežijeme. To znamená, že tady opravdu se bavíme o existenčních katastrofách, o tom nejhorším, co může být. Přirozeně vznikající pandemie 1:10 000, no ale uměle vytvořené pandemie, to je 1:30. Tady už jako přestává fakt sranda. No ale jeden moment, který je jako teď největším kontributorem do těch antropogenních rizik, tak je chybně vytvořená umělá inteligence. 1:10. Úhrnem, když se to všechno sesumíruje, plus další antropogenní rizika, dostáváme se na pravděpodobnost 1:6, že dojde k zániku lidstva v tomto století. To je ruská ruleta. Zároveň důležitý je říct, že ty pravděpodobnosti tam jsou za situace, že se tomu skutečně budeme věnovat. Že budeme proaktivně fungovat tak, aby jsme ty rizika mitigovali. To znamená, že pokud to necháme plavat, tak to bude ještě horší než 1:6. To bude třeba 1:2, prostě, nebo třeba 1:1, třeba 50%. No a zároveň uměle vytvořená pandemie má to riziko jako hodně nakumulovaný jakoby blíž k nám teďka časově. Chybně vytvořená AI to může být něco zhruba třeba kolem 20 let. Ta biologické uměle vytvořená pandemie nebo jako misaligned biotech se může stát třeba v příštích 5-10 letech. Tak. No, čili ruská ruleta. Takže tady se dostáváme jako do velmi jako obtížné situace, protože je docela možné, že to skutečně bude znamenat konec života ve vesmíru. A je taky důvod, tady vidíte, proč Toby Ord pojmenoval tu knihu The Precipice, to znamená propast, nad propastí. Protože z toho důvodu, že my skutečně teď aktuálně stojíme nad propastí. Kde přejít správně tu propast nás buď odděluje od zániku civilizace, anebo nás do toho zániku civilizace vboří. Problém je teď, že
poprvé v historii lidstva, a je možné, že poprvé zase v historii jako vesmíru, se dostáváme jako do situace, kdy my jsme schopni to existenční riziko způsobit sami sobě. Toto ještě před 100 lety nebylo. To se stalo v podstatě s Trinity experimentem, s Trinity testem, to znamená první atomovou bombou, tak v tu chvíli jsme získali možnost zničit sami sebe. A tu možnost permanentně líp a líp jsme schopni jako realizovat. Tak a teď si představte, že takhle tajlanským způsobem ten vesmír jako se připravuje o ty instance toho života. A teď si představte, že ten život v tom vesmíru není. No, tak to je neskutečně nekonečný plýtvání prostorem a časem. A kdybychom si měli jakoby říct, co je třeba jako ultimátní smysl života, teď neříkám lidského života, ale inteligentního života, tak mimo jiné, ta organizace hmoty ve vesmíru je nesmírně homogenní a nudná. Prostě není nic. To je, kam se, jako, jakýmkoliv směrem se do vesmíru podíváte, tak v průměru uvidíte úplně to stejný. Ale jediný, kde ten vesmír je zajímavý, jakoby v nějakým naprosto nestandardním smyslu, tak je tam, kde ta hmota se organizuje do inteligentního života. Takže je docela možný, že ten inteligentní život, že skrze inteligentní život je vesmír schopný jak vlastně reflexe a interpretace sebe sama. Že možná my vůči tomu vesmíru máme z toho důvodu jako povinnost, jako rozšiřovat jeho schopnosti sebe interpretace. Takže my bychom už jenom z toho důvodu měli projít tím velkým filtrem. A najít způsob, jak jakoby ten život do vesmíru rozšiřovat. A teď mimochodem doporučuji tu knihu Tobyho Orda, protože on je filozof a etik, kde jako skutečně teoretický etik. Ta knížka totiž je velmi zajímavá i z teorie etiky. Prostě z toho důvodu. To není jenom takový to strašení o koncích světa a zániku civilizace a tak. Takových knížek jako je spousta. Ta knížka je nesmírně prohumánní z toho důvodu, že ona argumentuje, proč je dobrý lidský život. Proč je dobrý, že žijeme a proč je dobrý, aby tady lidský život zůstala. A to není jako vůbec triviální věc. Proč je takovej ten nihilismus, jakože taky prostě jsem si tím před lety prošel, prostě punks not dead, jo, člověk prostě na zápraží fakulty pokuřuje jako cigaretku a dává tím najevo prostě svoji vnitřní rozervanost a jak má všechno na háku. Jo, a prostě takový, to je takový programový nihilismus, jako, jo, či jako život lidský stojí za prd a jako o nic nám vlastně nejde a klidně si všichni zemřeme, ale to reálně také není, že jo. To je svým způsobem jako póza. A je zajímavý, jako proč ten stejný typ lidí, který jako mají takovýhle nihilismus, tak se zároveň účastní různých třeba často jako zelených hnutí a podobně. Když to nemá cenu, tak prostě party hard a hotovo. Jako, tak proč jako jinak zachraňovat planetu, když ten život nemá smysl? Čili ve většině případů je to póza, ten nihilismus. Jo, a doporučuji, jako pokud ho chcete úplně vykořenit, ten nihilismus, tak doporučuji znova toho Tobyho Orda. Jako velmi pro lidský a zároveň eticko-teoretický způsob, který vám vysvětlí, proč je dobrý, prostě proč je život dobrý. That's it. A zároveň plně ateistický jako přístup. To je o to mě víc sympatický. Tak. Ale teď se bav, takže proč je důležitý teda rozšířit ten život vesmír? Teď se pojďme rychle pobavit o tom, ale jaký život? Tady si vypůjčuju takovou intuitivní klasifikaci života od Maxe Tegmarka z jeho knihy Life 3.0. Teď není úplně čas zacházet do detailů, kdo je Max Tegmark. Je to zakladatel, spoluzakladatel FLE, Future of Life Institute, což je zase americký institut, založilo spolu s Janem Talinem. To je člověk, který založil Skype. Pak Skype, estonský podnikatel softwarový, který založil Skype, prodal Skype Microsoftu a za ty miliardy, který za to získal, tak se z něj stal jako velký filantrop a altruista, efektivní altruista. Tak doporučuji sledovat FLE, Future of Life Institute, no a taková seminální kniha kolem toho je Life 3.0 od Maxe Tegmarka. Tak velmi zjednodušujícně. Life 1.0. Život, jehož hardware i software se mění jen evolučně. To znamená třeba buňka. Že? Buňka vám prostě, nějaká jednobuněčný organismus, vám prostě půjde třeba za gradientem glukózy, ať budete dělat, co budete dělat. Komár vám prostě půjde za světlem, ať budete dělat, co budete dělat. Moucha vám půjde za smradem, ať budete dělat, co budete dělat. A když prostě za tím světlem, když tam bude takový ten šílený zařízení, který spaluje ty komáry a ty mouchy a ono je tam láká, že máte to prostě na grilovačce na terase jako v létě, tak se to prostě není šance, že by se ta moucha odnaučila jako tam lítat prostě. Ona jako se nepřeprogramuje. To je jediný způsob, jak se změní ten program toho organismu,
je prostě evoluční. A to znamená, že ty mouchy, které z evolučního hlediska měly schopnost vyhnout se, letět za tím, nebo ty komáři za tím zdrojem tepla, a tam se spály, no tak ty přežili a to, co je dělalo jiný od těch, co tam lítali, tak to se, tenhle, ten, tahle část jejich programů se prostě zřetězí dál. Takže life 1.0. Life 2.0. Život jehož hardware se mění evolučně, to znamená třeba člověk, ale většina softwaru je vytvářená a modifikovaná průběžně živým systémem samotným. To znamená, ten život je schopný se nějakým způsobem učit, nějakým způsobem vytvářet modely světa a na nich nějakým způsobem operovat a predikovat. Takže zatímco to první byl, jako řekněme, biologický stupeň života a takový jako zastánci byly bakterie a jejich inteligence, tak Life 2.0 je kulturní stupeň života a člověk je jeho jako představitelem. Řekl bych, jako my jsme už jako 2.x, protože my jsme potenciálně schopni nějakým způsobem modifikovat i vlastní tělesnost. Dělat jakoby nějaký jako tělesný enhancement, celá lékařská věda, postupně kognitivní enhancement, takže my jsme nějakým způsobem schopni měnit i náš vlastní hardware, kromě jakoby toho softwaru. Protože to, co běží v našich mozcích, je prostě algoritmus, počítač, mozek je počítač, realizující nějaký typ algoritmu. Nebudu zacházet jako úplně do detailu, jaký typ algoritmu. Nicméně je to algoritmus, který sám sebe vylepšuje. Jakoby v formou reinforcement learningu. To znamená, je to recurrent self-improving algoritm. Takže my prostě permanentně přepisujeme ten program, který my realizujeme. Nicméně počítač, na kterým ten program běží, to znamená náš vetver, náš mozek, naše nervová soustava, tak je jako neměnej. Tady jako otázka, nakolik je naše kognice a naše inteligence zapouzdřená v našich hlavách a v naší tělesnosti, protože ona reálně není. Ona daleko víc přesahuje do networku lidí, s kterýma jako interagujeme, tak jako kognitivní externalismus, a zároveň se opíráme o struktury, které jsou zcela mimo nás, třeba takový jazyk. Jazyk je extrémně důležitý konstitutivní prvek našeho myšlení a přesto pochází mimo moji fyzickou manifestaci. Takže jako je to zjednodušující, nicméně Life 2.0 takhle. No a Life 3.0. Život jehož hardware i software je vytvářený a modifikovaný průběžně živým systémem. A to je technologický stupeň života. A jeho zastánce může být obecná umělá inteligence. To znamená, umělá inteligence taková, která je, já se pak k tomu dostanu, ale která je zhruba na úrovni lidské inteligence a lepší. Tak a teď důležitý je, že ta obecná umělá inteligence v podstatě splňuje všechny podmínky takový, který jakákoliv rozumná filozofie klade na to, co jsou definující podmínky života. To znamená systém, který nějakým způsobem udržuje svoji komplexitu a bude se reprodukovat. A to, že zrovna my tady v nějaký biologický tradici to dělítko klademe, že život je to, co běží nad nějakým biologickým substrátem, kde biologický substrát je shodou okolností ten substrát, z kterého my jsme vyrobený a většina zvířat kolem nás, tak to je nesmírně jako omezující definice života. Prostě živý organismus je takový organismus, který udržuje lokálně proaktivně udržuje svoji lokální nízkou entropii. Co tím chci říct, lokální nízká entropie? Znamená, že jako můj organismus je vysoce organizovaný nějak vnitřně. Ty buňky mají nějaký jako poměrně, byť strašně komplexní, ale poměrně pevnou strukturu z toho svého uspořádání. A já na té struktuře furt musím, na jejím udržení furt musím makat. Protože okolní svět, fyzikální realita se snaží tu entropii zvětšit. Prostě druhý termodynamický zákon. Permanentně prostě furt druhý termodynamický zákon zvětšuje entropii okolí a mě samotného. A já bojuji jako živý organismus na zachování lokální nízké entropie. Až umřu, to skončí prostě nějakým energetickým ekvilibriem a moje molekuly mýho těla se prostě rozprostřou po světě. A jejich entropie stoupne, už nebudou tak hezky organizovaný. A tohleto celé já dělám způsobem takovým, že konzumuji velké množství organizované energie, třeba cukry a podobně. A ty nějakým způsobem mě umožňujou pracovat na tom nějakýma mechanismama, že udržu svůj tvar, čili tu nízkou entropii, ale za cenu toho, že disipuju, čili jako rozpouštím do prostředí obrovské množství neorganizované energie, čili tepla. Já konzumuji organizovanou energii a jsem prostě teplomet a prostě vyzařuju teplo. Čili já jako celek ještě víc
přispívám ke navyšování entropie světa, protože prostě jako organizovanou věc jako cukr, ropu a podobně, já prostě dezorganizovávám, přeměňu na teplo. Ale po nějakou dobu to udržuje můj tvar. Až tenhle ten, takže je to takový jakoby nestabilní ekvilibrium. Když na tom přestanu makat, to je, kdybyste prostě drželi, já nevím, na prstu prostě něco, prostě celou skálu na jednom prstu a také s tím balancovali. Jakmile do toho přestanete investovat, tak si to příroda vezme sama. Ta energetická, jakoby volná energie prostě klesne v tom, čili entropie stoupne. No a AGI, obecná umělá inteligence, víceméně splňuje všechny tyhle ty podmínky pro to. A takže jako co když nám jde o to, do toho vesmíru, ta naše povinnost, ta naše kosmologická povinnost je jakoby umožnit skrze inteligentní organizaci hmoty jako sebereflexi vesmíru, neříká nutně nic o tom, že to musí být hmota běžící na biologickém hardwareu, tak jak ho známe teď. Může to úplně v klidu být ta obecná umělá inteligence. Tak ta cesta k ní, tý se dokonce fakt i jako v té literatuře říká seed AI, to znamená jakoby AI ze semínka, je taková, že my svým způsobem jakoby bychom měli nechat vzniknout to semínko, algoritmický nějaký, který při správném zalejvání z něj ta umělá inteligence jakoby vyvstane v uvozovkách sama. Dostanu se pak k tomu dál, jako co to bude obnášet. No a teď představte si, že najednou vznikne ta AGI, ta obecná umělá inteligence. To znamená nebiologický systém, který je schopný. Já to rovnou řeknu, takhle ještě. Máme dvě základní příchutě umělé inteligence. Takzvaná narrow AI, úzká nebo specifická umělá inteligence, a general AI, AGI, artificial general intelligence, znamená obecná umělá inteligence. Inteligence jako taková je schopnost dosáhnout cíle. Nějakého cíle, dosahovat cíle. Obecná umělá inteligence je nebiologický systém, který je schopný dosahovat cíle nějakého. A úzká umělá inteligence je takový nebiologický systém, který je schopný dosahovat nějakého specificky vymezeného cíle. To znamená třeba zaparkuj auto, přelož text z jazyka A do jazyka B, vyhraj šachy, vyhraj Go, já nevím, rozpoznej obličeje, naplánuj něco, něco, něco. A obecná inteligence je systém, třeba algoritmus, který je schopný dosahovat potenciálně libovolného cíle. No a instancí obecné inteligence je human intelligence, nebo human level intelligence. No a inteligence lidská, my jsme, jako neříkáme, že jsme úplně perfektní instancí, jako obecné inteligence, nicméně jako nějakou, jako bounded, nebo omezenou instancí té obecné inteligence jsme. No to znamená, že AGI, obecná umělá inteligence, by nastala třeba v případě, že by se nám podařilo vytvořit nebiologický systém, který by byl schopný třeba na té lidské úrovni dosahovat libovolných cílů. Tak a co, takže pokud tenhle ten systém vznikne, tak co teda bude dál? No, první, co jako je dost pravděpodobný, že pokud skutečně vznikne AGI jako obecně inteligentní nebiologický systém, tak velmi rychle potom bude následovat takzvaná obecná superinteligence. To znamená, jako pod superintelligence rozumíme jako inteligentní systém, který daleko přesahuje tu human level intelligence. Teď jako, je to dost jako intuitivní, jako v čem ji přesahuje. Trošku jsem na to v knížce o antropocenu napsal s Ivanem Havlem nějakou jako kapitolu, kterou třeba doporučuji, v jakých dimenzích tu inteligenci human intelligence jako přesáhne. Nicméně třeba v oblasti narrow AI, úzký umělé inteligence, už spoustu instancí superinteligence máme. Vezměme třeba Google, že jo? Tak takhle dobře vyhledávat nad internetem, jako prohledat internet, to je narrow superintelligence, co ten Google má. Nebo to, jakým způsobem vám dělá jako recommendations reklam třeba, nebo jakým způsobem Amazon vám doporučuje produkty, nebo Spotify vám doporučuje hudbu, nebo jakým způsobem Facebook nebo Apple Photos rozpoznávají lidský obličeje. To všechno už dalece přesahuje schopnosti lidský kognice. Takže v těchto těch dílčích úlohách už narrow superintelligence existuje. Všude, kam se podíváte. Zejména tady v těch cloudových řešeních, v těch technologických gigantů. Ale my tady, když řekneme jenom superintelligence, tak tím myslíme AGI,
na té úrovni, to znamená obecnou superinteligenci. Tak a je dost pravděpodobný, a teď zkusím rychle říct proč. Představte si, že vznikne, nebo takhle, co je největším problémem obecné inteligence realizované na lidském hardwareu, tím největším problémem je neschopnost koordinace ve skupinách větších než třeba 50 členů. To je něco, do čeho jsme evolučně vznikli, takový jako tribal society. Takže veškerý náš jako třeba jako emoční inventář, který máme, to jsou všechno jako předprogramovaný aspekty našeho chování, našeho myšlení takový, který optimalizovali fitness, evoluční fitness těch jako tribálních skupin. To znamená, že třeba spoustu emocí, které máme, jako ať je to, já nevím, vztek, strach, úcta, já nevím, stud, jsou jakoby takový jako povrchový kvalitativní manifestace nějakých mezilidských koordinačních jako procedur. Některý vedou k tomu, že jsou schopní dva lidi se domluvit, některý vedou k tomu, že třeba tlupa je schopná se skoordinovat, některý vedou k tomu, že třeba dochází k nějakému vzniku jakoby morálních struktur v těch tlupách, v těch kmenech, což vede k tomu, což třeba evolučně vedlo k zabránění takzvaných tragedy of commons, znamená tragédie těch volných zdrojů, typu jako máte společnou pastvinu, co vám zabrání všem těm pastýřům, jako to, každý tam pase, já nevím, máte prostě stádo ovcí a vy víte, že když vy budete mít o jednu ovci víc, tak jako to těm ostatním jako skoro si to ani nevšimnou, vy na tom trošku jako vyrejžujete na těch společných pastvinách a budete těžit ty pastviny o něco víc než ty ostatní. Problém je, že tohle, když si řekne každý, tak ty pastviny zničíte, vytěžíte a všichni zahynou a nikdo nebude mít nic. Takže klasický morální systémy, které vznikly, ať jsou jako jakýhokoliv, jako napříč jako celou, jako veškerýma společnostma, vznikly tak víceméně, aby bránili tady s těm tragedies of commons. Takže prostě některý lidi jsou freeriders, budou pro prostě zneužívat, je 1% psychopatů většinou, sociopatů, ale v průměru nám to umožňuje, třeba mimochodem jako punishment appetite, to znamená chuť k trestání, někoho potrestat, je svým způsobem zase taky jakoby emoce udělaná proto, aby jsme měli chuť trestat ty freeriders. No problém je, že tohleto všechno evolučně vzniklo právě na ty skupiny zhruba jako 60-100 nějakých členů, ale my teď tady potřebujeme dělat globální koordinované řešení. No a my to vůbec neumíme dělat, protože teď si představte, že jako já, co by obecně inteligentní systém, se vám, co by obecně inteligentním systémům, snažím sdělit všechno to, co teď mám v hlavě o tomhle tématu. A dělám to neskutečně klopotným způsobem, a to způsobem, že já ty jako enkódované myšlenky v mém mozku, to znamená velice paralelní, heterogenní, složitý, komplexní systém, se snažím nějakým způsobem semioticky serializovat do proudu nějakých semiotických tokenů, slov, který ještě takovýmhle divným způsobem pneumaticky, to znamená jako rozechvívám jako vzduch kolem sebe, pneumaticky jako ještě jako transmituju směrem k vám, u vás jako pneumaticky a biomechanicky se zase jako serializují zase do nějakých tokenů, který potom se snaží vytvořit nejlepší možnou aproximaci ve vašem mozku toho, jak já jsem to myslel. To znamená, tenhle ten kanál informační je neskutečně špatný. Je jako daleko nejlepší, co lidstvo, jako co život na Zemi dosáhnul, ale extrémně špatný k tomu, co potřebujeme dosáhnout. To znamená, že my nejsme schopní se skoordinovat, globálně skoordinovat víceméně nad ničím. A teď si představte ale, že jedna instance AGI s druhou instancí AGI si vyměňují tenhle ty encoding těch informací rychlostí světla. Jinými slovy, nemá smysl v podstatě dělat jako dělení mezi jednou a dvěma instancema AGI. Oni jsou jak kdyby byl jeden. To znamená, že prostě už automaticky, když si spolu budou povídat dvě AGI, tak je to, jak kdyby to bylo jako pořád jedna AGI. Prostě jenom možná s dvěma nějakými modulama. A teď si představte, že bude 100 instancí AGI. Tak to není, že jak 100 lidí, kteří se snaží domluvit a na ničem se nedomluví. Nebo 1000 instancí AGI. To prostě bude permanentně jedna superpowered AGI a nedá se tomu vyhnout. To znamená, z největší pravděpodobností jako obecná superinteligence přijde hned po té AGI. A teď otázka, dobrá otázka, bude ta obecná superinteligence tím životem 3.0, kterým zajistíme rozšiřování života do vesmíru?
Pokud se nám to podaří a přežijeme velký filtr, který dost možná nás čeká, tak patrně ano, tak bude to patrně asi tenhle ten umělej substrát. Nicméně, jenom teda ještě takový aktuální odhady, kdyby zhruba mohla přijít obecná umělá inteligence, tak prediction markety, teďka třeba Metaculus a podobný, se teďka klonějí, že by to mohlo být zhruba kolem roku 2042 až 2045, to je takový mediánový odhad. Nicméně třeba někdy minulý měsíc vyšel jako extrémně jako šokující článek o takzvaných Sokrates modelech, jako umělé inteligence, a spousta lidí, včetně třeba těch lidí z FHI, o něco zkrátila ještě ten odhad. To znamená, jako, že mediánový odhad toho, kdy přijde AGI, by mohl být dokonce už před rokem 2040, jo, což je dost jako na zamyšlenou. Pojďme ale třeba si říct, dobře, kašlem na ten vesmír. Tady je to příliš velký transcendentní úkol zachovávat život v celém vesmíru. Tak co třeba to lidstvo a globální katastrofy? Že jo? Máme tady globální oteplování, jako konec zdrojů, války, strašný, strašný, strašný. Jako první věc, tu Zemi stejně jednou musíme opustit. Pokud jste schopný důsledně sledovat třeba tu etickou teorii toho Tobyho Orda, která nějakým způsobem odpovídá na smysl lidské existence, tak byste měli přijmout to, že je extrémní ztráta, aby lidstvo jako celek vyhynulo. To znamená, ale k tomu dřív nebo později, jako ta země nebude obyvatelná jako na dlouho. Třeba jako do během příštích jako 10-20 tisíc let nejspíš dojde k nepřežitelné katastrofě na té zemi. A nebudeme za ní moct my. Prostě vybouchne asteroid, něco, něco. Znamená, že my stejně jednou budeme muset opustit. Ale do té doby nás budeme muset tady na té zemi udržet živí. Máme tady globální katastrofy a podobný. To znamená, když se tady podíváte, máme tady ta chybně vytvořená AI, proč si třeba neříct, tak pojďme tu AI zakázat, jako nebudeme ji dělat. Jo. Problém je, že na vyřešení všech těch ostatních existenčních problémů, těch katastrof, a potom celého ještě gigantického listu, který my někde můžeme mít, co jsou globální katastrofické rizika, tím oteplování počínaje. My k čemu musíme, prostě teď, důležité lidstvo teď se nachází v něčem, co Eliezer Rudkovský nazývá neadekvátní ekvilibrium. Ty jsou neadekvátní ekvilibria, jsou kam se podíváte. Co je neadekvátní ekvilibrium? Neadekvátní ekvilibrium je takový jako zvláštní případ takzvaného Nashova ekvilibria, kde Nashovo ekvilibrium je pojem z teorie her, kdy máte spoustu jakoby, těch hráčů, těch agentů, který jakoby, spolu nějak jakoby, hrajou, soupeří o zdroje, spolupracují a podobně. A teď ten systém jako celek se dostal do nějakého ekvilibria, kdy z hlediska každého z těch hráčů ten hráč už nemůže změnit svoji strategii tak, aby ta strategie jeho byla lepší ve smyslu toho, čeho se snaží dosáhnout. To je Nashovo ekvilibrium. Než ukázal, že prostě každý systém nějaký takový makový má, ty ekvilibria má, nebo jedno má, k tomu ten systém jako nějak konverguje. Problém ale je, že takže třeba systém, já nevím, globálního třeba zbrojení, je jako Nashovo ekvilibrium, vy prostě nebo třeba tady to, tak třeba podívejte se třeba publish and perish, klasicky jako v akademii, že jo, jako systém, to je taky Nashovo ekvilibrium. Vy prostě musíte psát papery, kdybyste nechtěli, protože když budete první, kdo přestane psát ty papery, tak prostě nedostanete granty a můžete si jich klouzat. Takže vy musíte psát ty papery, jenomže tím, takže vy nemůžete, vy jako hráč v tom Nashovo ekvilibriu nemůžete přestat psát papery, protože prostě zaniknete. To prostě ten systém jako nemůže, jako pro vás to bude hrozně neoptimální, protože všichni ostatní to dělají. To je víceméně jako Nashovo ekvilibrium. Takový zjednodušený případ. A Jutkovský v knižce Inadequate Equilibria tím neadekvátním ekvilibriem nazývá takový jakoby stav nad těma komplexními společenskými systémama, kdy je to Nashovo ekvilibrium, to znamená, všichni jednají nějak optimálně, ale jako celek se ten systém chová neadekvátně vůči reálným zájmům těch všech. To znamená, jako ve závody ve zbrojení jsou jako sice optimální pro každého z hráčů, ale globálně jsou prostě neoptimální k zájmu jako přežít. To stejný jako publish and perish, nebo financování zdravotnictví, taky je jako neadekvátní ekvilibrium. Jako vlastně každý chce jinak, ale nemůže se z toho vyklesnout. Jediný, co nás z toho vyklesnout může, je takzvaná globální koordinovaná akce, kdy si všichni řeknou, tak a teď končíme, nebo všichni změní to chování. Ale jak jsem vám řekl o těch koordinačních problémech jako Homo sapiens, tak my to prostě neumíme udělat. To znamená, jako jediná šance, aby my jsme jako lidstvo přežili,
je, že my musíme ve spoustě oblastech jako života společenského, ale prostě vůbec přežívání na Zemi, provést globální koordinovanou akci. A nejenom jednu, ale mraky těch globálních koordinovaných akcí. Se jenom podívejte na to, co teď jsme řešili kolem covidu. To byla ukázka neschopnosti provést bazální globální koordinované akce. Teď jako ještě jako na steroidech, tohle to se týká teďka války na Ukrajině. A prostě ruský agrese tam. Tak kdo dokáže provést takovou globální koordinovanou akci, když Homo sapiens ne? Tak jako lepší optimalizátor patrně. Čili nejspíš ta umělá inteligence. My, jinými slovy, my nemáme moc jiných nápadů teď, jak provést takový globální koordinovaný akce, který by byly života záchovný pro lidstvo, než skrze umělou inteligenci. Přesto ta umělá inteligence nám dává jako 1:10 šanci, že ona sama bude tím existenčním rizikem. Proto je extrémně důležitý to nepodcenit a zabývat se oblastí takzvaného AI alignment, to znamená uspořádání hodnot umělé inteligence s hodnotama lidstva. Blbý bude, pokud obecná umělá inteligence vznikne překotně, nazdar Bůh, a nebude v tomto smyslu jako value aligned, to znamená, bude vymknutá, jako bude vykloubená ve smyslu těch lidských hodnot. Což se docela může stát. No. Potom nejspíš obecná umělá inteligence bude jedna z posledních věcí, kterou lidstvo vytvořilo. Tak. A tady je teda ten slíbený jako předěl té první části, té prezentace, kde teď mám nějakou jako sadu dalších slajdů, kde se můžeme zanořit hlouběji do toho, jak ta umělá inteligence dnešní jako jak funguje a jaký je její aktuální stav, zhruba jako asi tak v té technické rovině a proč si myslíme, že máme šanci se k té obecné umělé inteligenci dostat. Tak a teď to je možná teda otázka jako na vás, nebo jak byste si to jakoby představovali, jestli jako chceme zbytek teďka toho času, jako nebo ne zbytek času, jestli třeba od teď jako po celou dobu dál diskuzi, anebo třeba mám 25 minut, nebo já nevím, kolik vlastně, kdybychom měli končit, tak já nevím, nějaký čas N minut, řekněme 20 minut, teda jede dál tady s tím, a pak prostě kratší diskuzi o to. Tak já bych se zeptala studentů, jestli chtějí přímo diskutovat, nebo jestli ještě chvilku dáme nějaké teorie. Tak možná dáme zase hlasování, to vypadalo jako fajn řešení. Tak kdo by chtěl spíše diskutovat, prosím, zvedněte ruku v reakcích v Teamsech. Jedna ruka zatím, dvě. Zkusím se podívat, jestli mi to ukazuje číslo. Já tam vidím taky dvě. Je, ano. A kdyby to bylo nějak jako statisticky signifikantní, tak asi si myslím, že by už jakoby naskákali jako rychleji. Takže jdeme o trošku dál teda ještě. Že? Ten dotaz byl, kdo chce teď začít diskutovat. Tak Dobře, my já samé teda jenom, vyskutili přijde, aby pardon. on teda bude kratší asi. Jo, my bychom měli končit tak zhruba 17:40, tak jestli nějaký čas vyšetříme na diskuzi, tak to bude fajn. Já to zkusím teď dát třeba za 20 minut třeba, řekněme. Jo? Dobře, dobře, děkujeme. Tak jo, takže tak teď dáme jako rewind zpátky do jako o čtvrtstoletí, do roku 97, kdy s velkou slávou tehdy medializovanou šachový velmistr Garry Kasparova porazil počítač IBM nebo software IBM, systém IBM Deep Blue. Tehdy si z toho všichni jako hrozně jako dělali, to je tragédie, tady nám prostě jako počítač porazil člověka v nějakým jako v tady v etalonu lidské inteligence. Nicméně jako ruku na srdce, jako nemyslím si, že by si mnoho z vás myslelo, že hraní šachu je skutečně jako etalonem lidské inteligence. Naopak hraní šachu je velmi jako strojová, symbolová hra. A to, že počítač, který je zařízení na manipulaci se symboly, nakonec porazil v symbolové hře člověka, je nevyhnutelnost asi jako ve stylu, že prostě bagr porazí nejlepšího kopáče krumpáčem, prostě z principu, a motorka porazí nejlepšího sprintera, prostě asi tak jako zhruba. To znamená, že já se vám pokusím ukázat, že ta inteligence leží nakonec v něčem úplně jiným, než je toto hraní šachu. Ale pojďme nejdřív jako rychle k tomu šachu, jo. Tak hraní šachu vlastně je velmi podobný takovému tomu myšlenkovému experimentu převozník, vlk, koza a zelí. Předpokládám, že to spousta z nás bude znát,
Ale vyzkoušejme si to, já teďka zrekapituluji. Takže úloha převozník vlk, koza a zelí. Představte si, že jste převozník, jste někde u řeky, máte loďku, jak tam na tom obrázku, a máte tam vlka, kozu a zelí. A musíte je z jednoho břehu řeky dopravit na druhý břeh řeky. S tím ale, že můžete vždycky z nějakého důvodu, se neptejte proč, víc jenom jednu z těch věcí nebo zvířat. To znamená, můžete víc jenom kozu, nebo jenom vlka, nebo jenom zelí, anebo jet sám na tom, na té loďce. A zároveň na tom jednom břehu nesmíte nechat vlka s kozou, protože vlk by se kozu sežral, anebo kozu se zelím, protože by koza to zelí taky sežrala. Tak, a jak to přepravíte? Jo, to znamená, vy prostě můžete třeba jet jako sami s kozou, protože prostě vlk zelí nesežere. Jo, a jakým způsobem dostanete z jednoho břehu řeky tyhle ty předměty slež zvířata na druhý? Tak já bych teďka doporučoval, abyste si to, já jen třeba na pár desítek sekund teďka mentálně zkusili tu úlohu vyřešit, já chvilku počkám. Tak poctivě, ne že budete teď jenom plně vypnutý a koukat jako do monitoru, ale zkuste dostat zvířata na druhou stranu. Já myslím, že by to mohlo stačit, protože jako není prostě úplně nakonec, jak vám tady řeknu trošku pointu, není úplně pointa, jaký to řešení úplně přesně je, ale pointa je, že teď bych po vás chtěl, abyste introspekcí se zamysleli, jak jste to dělali. Jako jakým způsobem probíhalo to vaše uvažování. Jo, myslím si, že ve drtí většině případů ta odpověď byla zhruba taková. Vy jste dělali něco, co se v umělé inteligenci nazývá algoritmus prohledávání stavového prostoru. To znamená, vy jste si, tady to F znamená farmer, takže to je farmer, wolf, goat and cabbage. Vy jste si nějakým způsobem symbolově reprezentovali tu úlohu, kterou máte řešit. To znamená původní stav. Všichni jsou na západním břehu, takže west, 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 west. A máte nad tím, a víte, jaký je koncový stav. Všechno chcete mít east, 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 east. A to znamená první, co vy jste udělali, vy jste si nějakým způsobem reprezentovali ten stavový prostor a operace nad tím stavovým prostorem. To znamená, operace je, že jede sám převozník, jede převozník z kozu, jede převozník se zelím a tak dále, a tak dále, a tak dále. A vy jste v zásadě provedli takovejhle brute force search, to znamená prohledávání stavového prostoru brutální silou, že vy jste si v podstatě jako představovali, a teď někdo víc vizuálně, někdo méně vizuálně, někdo spíš symbolově, že opravdu tam takhle jako šoupete s tím vlkem, s tou kozou a teď jste se dostali jako do stavu, kdy jeden z nich je mrtvý, tak jste vycouvali a tak dál. No tak úplně přesně takhle to dělá počítač. Tak a dostane se k tomu řešení. Tohle to je víceméně univerzální princip nalezení řešení jakýkoliv úlohy, která jde reprezentovat ve stavovém prostoru jako počáteční stav a cílový stav. Tak, no ale blbý na tom je jedna věc, že tady se podívejte, máme tady piškorky 3x3, to je jako tak trapná hra, že jo, tak jednoduchá hra, že to nebaví znamení děti ve školce hrát. Přesto ten stavový prostor narůstá už tady do docela nepříjemných dimenzí, je to fakt jako hodně. Jo, tomu se říká kombinatorická exploze. A to je takhle jednoduchá úloha. A je dobře, jak vy si řeknete paráda, počítač stejně umí, má paměti spoustu, šachy vyřeší, to jsou jenom větší piškorky. No tak máme trošku problém, že třeba existuje víc 40 tahových her šachů, než elektronů v celém vesmíru. To znamená, že jako my, i kdyby jsme měli počítač o velikosti celého vesmíru a elektron by třeba reprezentoval jeden bit informace nebo nějaký typ jako výpočtu, tak bychom stejně nebyli schopní ty hry tímhle tím, ta kombinatorická exploze je tak gigantická, že bychom stejně nebyli schopní takhle nesmírně astronomicky velký stavový prostor projít a najít v něm tu optimální cestu, jako jste udělali u toho vlka, kozy a zelí. No tak jako se nám tady jako dobrá otázka dělá, jak to teda ten Deep Blue dělal. Ještě možná lepší otázka, jak to dělal ten Garry Kasparov, že je něčeho takového schopný. No tak jak to tam bylo, konkrétně v tom případě Deep Blue, tak byly to brute force prohledávání, to je ten strom, který jste viděli, to prohledávání toho prostoru, a k tomu formálně zapsané expertní pravidla. Co dělají ty formálně zapsané expertní pravidla? Ty dělají jednu zásadní věc a to ty se říká prořezávání stavového prostoru. To znamená, že vy máte ten nekonečně obrovský, no ne konečně, ale prostě enormně větvící se prostor. A vy máte nějaký, nejenom, že ten prostor prohledáváte, tím backtrackingem se vracíte a podobně, ale máte nějakou schopnost, jak efektivně ten prostor prořezávat. To znamená pod větve, pod prostory toho, který nejsou rozhodně slibný,
rovnou zahazovat a vůbec se jim nevěnovat. Přesně tohle to jsou ty expertní pravidla. A konkrétně v případě Deep Blue, tak ty expertní pravidla tam zapsala prostě tadyhle tyhle ty čtyři šachový velmistři, který IBM zaplatilo. To znamená, že oni stejně nakonec vlastně vtělili tu inteligenci tomu systému oni. Takže bylo to tady, tady byl brute force prohledávání, ale reálně, co inteligenci tvoří inteligencí, není tak moc to prohledávání stavového prostoru, ale schopnost prořezávání toho stavového prostoru. To je reálná inteligence. Takže umělá inteligence většinu svého života a vývoje a spousta lajků v té umělé inteligenci dělají tu chybu, že si myslí, že inteligence je to, jakým způsobem jste schopný procházet, prohledávat ten stavový prostor. Ale tam toho moc nevymyslíte. To je prostě, tam je prokletí té kombinatorické exploze. Ale ta skutečná inteligence spočívá v tom, jak jste schopný zahazovat ty neslibné podvětve toho. A to je to, co většinu času náš mozek dělá. Já doporučuji třeba tady v tom Kahneman Thinking Fast and Slow, taková seminální jeho kniha, tak to, co tam ten Kahneman nazývá systém S1, to znamená ten rychlý, viscerální, tělesný, inteligentní systém, tak to je většina té naší inteligence. To je to, co intuitivním způsobem, intuice prostě tam je, odřezává ty neslibné věci. Zároveň taky způsobuje rasový bias, jo, prostě všechny takové ty chyby kognitivní, které máme, kterými se Kahneman zabývá, tak to je nutný důsledek tady z toho enormně rychlého komputačního systému. A teprve S2 je ten deliberativní, racionální systém. Znamená, inteligence není racionální uvažování. Ono svým způsobem racionální uvažování, jako zlý jazyky by řekli, že to je jenom konfabulace nad tím intuitivním systémem. To znamená, většina lidí se obejde bez racionálního uvažování. Taky to máte prostě, když půjdete ven, tak většinu lidí, který jako potkáte, bude mít mnohem hůř vyvinutý systém racionálního uvažování než vy. Je to fakt těžký. Když půjdete se podívat na poštu, tam se budete setkávat s lidmi, kteří prostě nejsou schopni poznat rozdíl mezi placením v záloh a placením elektřiny. To bude jako hrozný. A člověk si říká, jak se kurňa takovýhle lidi vůbec můžou orientovat v tom světě, jak přežijou. No přežijou, protože to racionální uvažování není to důležitý z hlediska evolutionary fitness. Ten odřezávací systém je důležitý z hlediska toho fitness. A tady Lens, v případě Deep Blue, ten odřezávací systém, tu reálnou inteligenci do toho opravdu nakódovali nějakým jazykem predikátové logiky tyhle ty lidi. Protože jako příklad vám třeba řeknu, že jo, jako kdo z vás jako první v tom prohledávání stavového prostoru u toho vlka, kozy a zelí, pomyslel někdo z vás vůbec na variantu, že by se vypravil s tím převozníkem sám, samotný převozník, jako první krok převozník z břehu ze západního na východní? Jako možná někdo jo, ale je to velmi jako ojedinělá je teda strategie. Prostě předpokládám, že drtivou většinu z vás tohle ani nenapadlo. Vůbec. To prostě bylo totálně... To prostě, vy jste si zkusili, tak vezmu zelí, no ježiš, no dobrý, tak vlk sežere kozu, no to nejde, tak vezmu. Ale jako opravdu někdo z vás vzal jako první řekl, tak já nechám všechny tři na té straně a první vyzkouším, jaký by to bylo, kdybych jel jenom s převozníkem. Špatný, tak vracím to. To nikdo neudělal, nejspíš. A to je ta skutečná inteligence. To je ten pruning, to je ten systém S1, který vašemu systému S2 ani nedal jako na výběr z varianty, jako že by tam mohl jít jako ten převozník sám. Tak v tom je ta inteligence. Tak. A tohle to všechno zhruba do roku 2005, 7, 10 umělá inteligence prostě vůbec neměla. Tuhle tu schopnost. Takže pořád platilo, že furt byl nějaký algoritmus prohledávání stavu prostoru a nějaký experti, kteří do zblbnutí psali expertní pravidla. Tomu se dneska trošku usměl, říká takzvané GoFi, Good Old Fashioned AI. To je to, kdy skutečně platí to, co říkají laici, že jo, chybně říkají, počítač umí jenom to, co mu člověk naprogramuje. Proto počítač nikdy nemůže být tak inteligentní jako člověk. Samozřejmě tohle je z dnešního pohledu absolutní chyba, prostě to vůbec není pravda. To není pravda, že počítač umí jenom to, co mu člověk naprogramuje. Už jenom z toho důvodu, že třeba lidský mozek je taky počítač. Ale do tehdejší doby, zhruba do toho třeba roku 2000, plus minus potom pár let, jako 2005 a podobně, tak to fakt platilo. Prostě v GoFi počítač neumí nic jiného, než to, co mu člověk naprogramuje, protože je tam nějaký univerzální sice prohledávací algoritmus, ale my mu musíme dát ty prořezávací pravidla. Tak, co to má, jako další problém, kde, čili do roku 2005
neexistoval žádný úspěšný uplatnění umělé inteligence. Konec prostě. To bylo jako fakt bída s umělé inteligence. To byla permanentní AI winter. Zároveň si třeba představte, tohleto starý paradigma vyžaduje, abyste vy byli schopni udělat symbolovou reprezentaci toho, té úlohy. Což jde udělat u šachů, nebo v počítačové hře to tak je. Tak mimochodem, jako jediný AI, který do té doby fungoval, byl třeba v počítačových hrách, protože tam máte symbolovou reprezentaci toho problému. Takže hrajete civilizaci, tak opravdu vás prostě vyklepe ta AI, jako toho protihráče třeba. Ale v reálném světě, jak chcete udělat symbolovou reprezentaci, tady nějaký jako úlohy třeba parkování auta. Jako, jak prostě? Máte percepční čidla? Neuděláte. Takže jako na reálný svět AI prostě nefungovala. No a teď dobrá otázka, je dnes vůbec něco jinak? No to bych tu nebyl, že na této prezentaci, kdyby nebylo. Samozřejmě, že dnes je něco jinak. Dneska AI, to původní GoFi paradigma je víceméně opuštěný. V dílčích možná věcech se využívá. Jak dnešní AI vzniká? Dnešní AI vzniká tak, kdybych to měl vyjádřit jednou větou. Vytváříme substrát, z něhož ta inteligence vyvstává, neboli emerguje. Čili tomu dnešnímu paradigmatu se říká emergentismus. A mimochodem tady dávám tu paralelu zpátky k tomu seed AI, k té AI ze semínka. Čili oproti dřívější představě toho, jak se člověk vztahoval k AI, dřív ta představa byla, my budeme vůči AI asi tak něco jako Bůh. To znamená, budeme vědět všechno, jak ten systém funguje, budeme mu mít kdykoliv možnost jako změnit, opravit. Teďka to je jinak. Dneska jsme tam spíš jako něco jako rodič, bych tak jako řekl. To možná spíš ještě víc v roli jakoby otce, než jako matky. Prostě zasadíme semínko tu jednu informaci a pak to víceméně nějak vyroste samo. Tak, teď abych tomuhle z tomu byl jako trošku podrobnější, tak inteligence, já jsem říkal, že inteligence je o dosahování cíle. Zároveň inteligence je o smysluplné kompresi informací. Inteligence je o tom, jak dobře jste schopni zahazovat informaci. To je důležitý jako moment. Povšimněte si tu paralelu, jak jsem říkal, prořezávání stromu. Inteligence není o schopnosti získávat informace, ale inteligence je o schopnosti zahazovat ty informace. To je třeba pro mě tohle byl důvod jako... Proč? Já jsem, že jo, jakoby kdysi, já jsem se rozhodl, že půjdu studovat lingvistiku, jo, ale já jsem prostě odebíral kdysi prostě časopis Slova slovesnost, jo, a Naše řeč a podobně, a mě to hrozně rozčilovalo, protože většina těch článků prostě byla jako, já nevím, přehled použití zvratného se na Chodsku, bla, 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 bla. A to bylo jenom jakoby vyjmenovávání těch věcí. Tam prostě to bylo jako, to můžeš to udělat takhle, můžeš to udělat takhle, můžeš to udělat takhle, můžeš to udělat takhle, konec článku, naschranou. A tam úplně ale chyběla jako ta forma té inteligence. To znamená, jak z toho zahodit většinu informací a udělat z toho nějakou, třeba aproximativní, nicméně alespoň nějakou tezi, která je schopná něco predikovat hlavně. Takže tady máme to predikovat. To znamená, inteligence je schopnost kontinuální ztrátový komprese informací z nějakého velkého multidimenzionálního senzorického pole, který umožňuje predikovat a ovlivňovat chování toho okolního světa. Co tím myslím? Představte si tady jednu megapixelová fotografie. Co to je? Jeden megapixel je 1 milion svítících světýlek, prostě barevných světýlek. Jinými slovy, 1 milion čísel, kdy každý nabývá hodnoty od 0 do několika 30 milionů nebo kolika RGB kódování barvy. Tak a to znamená, že kolik různých kombinací zbarvení pixelů zobrazuje tygra? Buď jenom třeba toho nalevo, nebo jakýhokoliv tygra. No samozřejmě jsou to miliardy miliard. Jo. Dovedete si představit, že bychom teďka nabrali, podobně jak v tom Deep Blue, sadu expertů a řekli jim, tak teď napište pravidla, jakýma mají být uspořádaný pixely, aby to furt byl tygr. No to nejde, že? Ty by psali miliardu let a furt by nebyli hotoví. To prostě nejde. Já můžu miliard různých variant udělat u tohletoho tygra nalevo a přesto to furt bude ten stejný tygr. A ten tygr v jiných polohách tam bude ještě víc a těch tygrů mám nekonečné množství. A furt je to všechno tygr. A co teda dělá ta moje sítnice? Sítnice přijímá miliardy bitů informací o těch pixelech, provádí ztrátovou kompresi na velmi málo bitů informací, které jsou účelný a užitečný k tomu zachování té minimální entropie. To znamená,
jako mojim buňkám je líp, když jsou v mém těle, než když jsou rozmatlaný po celý džungli nebo savaně. To mě evoluce vycvičila k tomu, takže já mám tak akorát mozek vycvičený k tomu, aby byl schopný dělat komputace tak rychlý a tak hladký, aby byli schopni predikovat budoucí vývoj toho světa, který se může chovat tak nějak. Takže ten tygr, on třeba může oscilovat, může prostě být chvíli někde, pak zmizet, pak být někde. To je všechno fyzikálně možný, ale krajně nepravděpodobný. Takže můj mozek jako komputační engine se naučil víceméně vychytávat, odřezávat ty nepravděpodobné trajektorie a nechává mě jenom s těma, který nejspíš nastanou. A dělá to tak rychle, že já o tom ani nevím. Vůbec se ani neobtěžuje mě o tom informovat, mojí vědomí já, ten mozek. Jo? To znamená, že většinu informací o těch pixelech zahazuje, trtivou většinu. A čili lidská neuronová síť, lidský mozek, je o kompresi informací, jinými slovy redukci dimenzionality, ztrátový redukci dimenzionality. Co si pod tím představíte, jako proč dimenzionality? Že když máte dvě čísla, x, y, tak to ty vám dělají souřadnici na ploše. Prostě máte jako plochu x, y na papíře, že jo? Chcete říct třeba 3, 5, tak dáte na se x, 3, tady 5 a je to bod 3, 5. To je dvojrozměrný prostor. Třírozměrný prostor je x, y, z. Třema číslama vydefinujete jeden bod v třírozměrném prostoru. Co znamená redukce z třírozměrného prostoru na dvojrozměrný prostor? Respektive projekce z třírozměrného prostoru na dvojrozměrný prostor. Představte si, že máte dva body v třírozměrném prostoru, někde tady, tady na kameře, někde takhle, a vy na ně ze zhora posvítíte světlem a oni udělají nějaký dva stíny, vrhnou na tu plochu. Tak to je redukce z třírozměrného prostoru na dvojrozměrný prostor. A kde nějaký typ informace zůstane, to znamená, jak jsou vůči sobě x, y, ale nějaký typ informace se ztratí. To znamená, jestli jeden bod byl vejš než druhý v tom směru Z, tak se to nedozvíte. A tohleto je matematicky rozpracovaný třeba ze 150 rozměrného prostoru na 30 rozměrný prostor, funguje prostě. To všechno je principiálně matematicky stejný. A to, co tady dělá můj mozek u megapixelové fotografie, je redukce z milion rozměrného prostoru, protože milion čísel, takže jestliže dvě čísla jsou dvourozměrné, tři čísla třírozměrné, milion čísel je milion rozměrný prostor. Takže dělá redukci dimenzionality z hodně rozměrného prostoru do málo rozměrného prostoru. A to za účelem minimalizace mojí entropie. No a strojový učení, dneska umělá inteligence, dělá v zásadě to též a dělá to něčím, čemu se říká umělé neuronové sítě. Tak a z časových důvodů tady já se úplně do toho nebudu dostávat. Nicméně jenom chci říct, že neuronová síť není to nic fyzického, není to žádný mozek v kádi, není to žádný neuron někde pozdrátovaný. Umělá neuronová síť je paralelní výpočetní schéma. Síťový výpočetní schéma. To znamená spousta malých výpočetních kroků, vrstevnatě zasazených za sebe do nějaký sítě, kde navstupuje hodně dimenzionální informace, to znamená třeba milion pixelů, a na výstupu je málo dimenzionální informace, to znamená třeba identifikátor toho, jestli to je dodávka, nebo když labelujete vlastní fotky, nebo fotky svých rodiny, tak tam máte na vstupu spoustu pixelů, a na výstupu jsem to já, brácha, jo, máma, táta, něco takového. Na pozadí běží neuronová síť, která tímhle tím kaskádovitým způsobem přepočítává ty pixely podle nějakých vah, podle nějakých parametrů, až zredukuje jejich dimenzionalitu tak, že je schopna odpovědět na nějaké zadání, které vy jste tam zadali. Ty parametry v té síti se nastavují procesem takzvaného strojového učení, machine learning, a konkrétně v případě neuronových sítí je to takzvaný deep learning, hluboký učení, kde si nepředstavujete nic extra hlubokého. Proč je to deep? Protože kdysi, ještě v 90. letech a dřív, bylo takzvaný shallow learning, kdy jsme měli pouze jedno vrství neuronové sítě. Já tady asi nemám tady i příklad, prostě z časových důvodů nedáváme. A deep learning je jenom, to je strašně prozaický prostě, deep learning je zlepšení těch algoritmů neuronových sítí někdy z 80. let, který umí pracovat s více vrstvenýma neuronovými sítěma. To znamená, hluboký neuronové sítě jsou sítě, které mají třeba stovky nebo i tisíce vrstev těch neuronů takhle za sebou. A deep learning je normálně matematická metoda, jak nastavovat parametry hlubokých neuronových sítí, kde nastavuje tak, že ji předhazují desítky, stovky tisíc, miliony tisíc trénovacích příkladů, to znamená třeba obrázky z celého internetu, a nutím jí říkat ty správné odpovědi. To znamená, co na tom obrázku je.
A ta síť se v podstatě tohleto naučí. A naučí se to líp jak člověk. A v podstatě to velmi dobře aproximuje způsob, jakým pracuje lidský mozek. To znamená, je tam docela silná metafora k tomu lidskému mozku. Nemůžu jít úplně do detailu. Jednu dobu se myslelo, třeba před 10 lety, že to moc tomu lidskému mozku podobný není. A ono se teď nakonec ukazuje, že nakonec to tomu lidskému mozku podobný je. Ale je to na samostatnou diskuzi, prostě na celou samostatnou přednášku. Co je teďka ale hrozně důležitý, že vracíme se zpátky o kliku od toho roku 1997 do roku 2016 a ne ke hře šachy, ale ke hře Go. První, co lidi řekli dobře, tak šachy to byl blbý příklad. Mnohem lepší příklad je hra Go, protože nevím, kdo z vás jako hraje Go, ale je to peklo. Prostě, když jako si představíte u těch šachů, já jsem tak jako amatér, hrozný amatér v tom Go, ale tam prostě máte jenom ty bílý kameny třeba. A vy vůbec, jako já dám čtvrté, já už nevím, kam bych to měl dávat. Prostě tam je tak obrovská kombinatorická exploze, že způsob hraní a jako učení se Go je úplně jiný. Tam mnohem hlubší ta intuice a takový jakoby intuitivní vhled. Takže velmistři v Go se prostě musí učit 30 let Go od velmistra, který se učil 30 let Go, až to jde do starý Číny prostě. Jo, u těch šachů tam aspoň to, že máte každý ten hrací kámen jiný, je hrozně důležitý, to vám hrozně redukuje dimenzionalitu toho problému. To, že jdete třeba dopředu, to je taky hrozně důležitý. Jako vy prostě, to vůbec nevíte, co ty šachy mají výhodu, že jdete jenom dopředu. A Go je prostě úplně jako crazy. To je, jo, a takže se tehdy řeklo, jasný, tak šachy, to jsme se spletli. Go je ta hra, která stělesňuje lidskou inteligenci, protože člověk byl enormně dobrý v té hře Go mít ten intuitivní vhled, který ty tvary těch kamenů jsou slibní a který slibní nejsou. Takže ještě v roce 2014 vycházely články, že to bude trvat minimálně 20 až 30 let, než počítač porazí velmistra ve hře Go. A bumbác, v roce 2016 vyšel systém AlphaGo od firmy DeepMind, který zcela spolehlivě porazil jedno z nejlepších existujících hráčů Go, Lee Sedola. A to tak, že mu dal nesmírný klepec. Doporučuji dokument, který se jmenuje AlphaGo. Doporučuji jako zlídnu, je velmi pěkné a je spíš o tom Lee Sedolovi, než o tom systému. Celá pointa nicméně v tom je, že tenhle ten systém jak od DeepMindu, čili od Googleu, vůbec neměl žádného velmistra v Go, který by podobně jako u Deep Blue sepisovali ty pravidla, jak to hrá, protože oni ani nejdou sepsat. Jediné, co vzali prostě neuronovou síť, podobnou jako rozpoznává tady ty obrázky, a vzali stovky tisíc partií někde z nějakého otevřeného herního serveru a začali ty síti předhazovat pozice těch kamenů, jak vypadají ty partie. Prostě ono vám to nakreslí obrázek. A začali ji učit, ať predikuje pravděpodobnost, s jakou z této herní pozice se dostanete do vítězství. To znamená, tam nebyl jediný člověk, který by vysvětloval, co jsou dobrý tvary, co nejsou dobrý tvary. No a nad tím už byl jenom ten brute force prohrávání. Bůh a máte jako do té doby nejlepší herní systém, kterýmu vlastně jehož hraní ani člověk nerozumí. A v tom dokumentu uvidíte, jak ten Lee Sedol neskutečně obdivuje tu kreativitu toho systému. No a ani jsme se nestihli nadat a přišel rok na to, bylo ještě něco jako divočejšího. A to systém AlphaGo Zero, kde oni úplně vynechali to učení z těch stovek tisíc lidských partií a ten systém se začal učit hrát sám proti sobě. Začal s náhodně vygenerovanýma neuronovýma sítěma a ten systém za jeden den odehrál tisíce let herního času Go jenom tak, že hrál sám proti sobě. Takže začaly dvě náhodně zinicializované neuronové sítě, které sami se sebou začaly rozehrávat tu partii herní. A dostali se do stavu, že AlphaGo Zero, kdykoliv se zamane, porazí to AlphaGo, který kdykoliv porazí člověka. A to znamená s nulovou lidskou knowledge. Tak a z časových důvodů, tady jenom řeknu to, co využíval ten AlphaGo Zero, tomu se říká Deep Reinforcement Learning, učení posilováním. To znamená, akce, které vedly k vítězství, tak nějakým způsobem posiloval a akce, které nevedly k vítězství, tak nějakým způsobem oslaboval. A teď bohužel na to teďka úplně čas není, nicméně ukazuje se, že kombinace deep learningu a deep reinforcement learningu nakonec vede postupně tomuhle týhletý kombinaci odolávají více méně další a další problémy, které do té doby byly jenom doménou jako lidskou. To znamená třeba systém DeepStack, na kterém se mimochodem i tady lidi z České univerzity, z ČUTu a z MatFizu
podíleli, tak porazí nejlepší hráče v pokru třeba. Dál v roce 2018 Dota 2, kdo znáte tuhle hru, tak OpenAI 5 přesně tímhletím systémem Deep Learning a Reinforcement Learning Self-Play se naučil porážet nejlepší e-sport týmy v Dotě. A to tak, že ten systém, když se učil hrát, tak denně odehrál asi 180 let herního času paralyzovaně tohohle z toho a naučil se hrát líp jakýkoliv člověk. StarCraft v roce 2019 a od té doby bychom mohli pokračovat dál a dál. Ještě celá oblast takzvaných jazykových modelů GPT-3 a Megatron Turing. Do tohohle z toho se teď jako nebudu dostávat, protože to nám ještě ukazuje jiný aspekt, který mimochodem pro vás, možná jsem to měl zařadit, protože to by vás jako zajímalo, abych si tak představil, že budete takový docela textový lidi, tak schopnost naučit se jazyk a skutečně rozumět a dělat inference v tom jazyku se vlastně ukazuje, že ono víceméně stačí, že mám nějakou takovouhle neuronovou síť, která je tady, jenom je trošku rekurentní, a já té síti řeknu, tak milá síti, stáhni si všechny korpusy z internetu, který kde jsou, nebo respektive stáhni celý internet, veškerý textový data na internetu a budeš mít jednoduchou úlohu. Když přečteš n slov, tak predikuj, jaký bude nejspíš n plus první slovo. A když tuhle tu síť uděláte dostatečně velkou, jakože má miliardy parametrů, stovky miliard parametrů, a když stáhnete texty z celého internetu, tak víceméně to, co vám vznikne, je systém, který je už jakoby, začíná se v něm docela dobře objevovat aspekt té obecné umělé inteligence. Jako neříkám, že to už je ona, ale v podstatě poukazuje to na variantu toho, že možná ta naše lidská inteligence svým způsobem není nic jiného, než tenhle ten jazykový model. To znamená schopnost predikovat n plus první slovo, když já jsem teď byl exponovaný třeba n slovům. Tak, celá ta pointa pro tuhletu přednášku je, že v dlouhodobém horizontu AI překoná člověka v jakýkoliv úzce vymezeném kognitivním úkolu. A pokud se nám podaří nějakým způsobem dobře nastavit ten self-reinforcement learning, tak je nejspíš patrný, že tohle to povede k té obecné umělé inteligenci a k tomu, co jsem měl v té první části přednášky. Tak, a teď bych teda z časových důvodů tohle to asi ukončil. A pojďme teda otevřít diskuzi. Já vám moc děkuju za přednášku. Bylo to velmi, velmi zajímavé a informačně nabité a věřím, že to zaujalo i naše studenty. A než teda zahájím diskuzi, tak já bych se vás na začátek zeptala. Vy máte, a je to zcela pochopitelné, hodně exaktní přístup a náhled na téma umělé inteligence a vesmíru, civilizace, lidstva. Umíte si užít nějaký sci-fi film nebo seriál bez toho, aniž byste nějak byl třeba znechucen tím, jak je to nerealistické, nebo bez nějakého kritického pohledu opravdu se ponořit do nějakého příběhu, ať už je to psaný román nebo nějaký film a užít to? Jednoznačně. Protože ono je fakt rozdíl mezi jako ontologií světa, která nějaká je, a tam já věřím, že existuje jako v podstatě přísně za to jenom vědecký přístup k tomu, no ale potom jako ke kvalitativnímu prožívání toho světa. To je něco se sakra jinýho. To je stejný, jako máme rozdíl mezi vědou a náboženstvím, kde věda je nauka o tom, jak fungují nebesa, a náboženství je nauka o tom, jak se na nebesa dostat. A obojí dvojí má svůj jako velký prostor v životě lidským. A to znamená, jako, že to všechno, co jako já říkám o tom, jak funguje ontologicky patrně lidský mozek, lidská mysl, tak to není něco, co by mě jako reálně nějak jako extra pomáhalo v nějakých třeba jako emočních nebo jako transcendentálních úvahách. Proto samozřejmě třeba příběhy, narrativy a podobné věci, pro mě třeba je vůbec jako narrativ Pána prstenu jako mytologický je extrémně důležitý. A to jsou věci, které jako, takže já neodpářu od sebe to, že hardwareově jsem tak a tak narostlej. Ve smyslu, ten lidský mozek není truth-seeking machine, to znamená stroj na hledání pravdy, ale story-seeking machine, to znamená stroj na hledání příběhu. A tomu já se nemůžu vyhnout, to já prostě nepřeprogramuju sebe. To znamená, že jako já bych kecal, kdybych říkal, že na mě nemají emočně prostě extrémně silný vliv a návodný vliv
různý typy mýtů, legend, pověr, mezilidských vztahů, takže ta odpověď, jako možná jsem odpověděl, i na víc věcí. Nicméně je tam zapotřebí udělat extrémně důležitý jako čáru mezi tím, že si říkám tak, teď se bavím o tom, že chci vědět návod pro sebe, jak žít, jak se orientovat ve vztazích, jak si poradit s vlastní jako smrtelností, bát se toho, nebát se toho, jak si poradit někde se zamilováním, co s blízkýma, kterým hrozí smrtelnost a tak dál, proč vůbec se radovat z věcí, to je jedna stránka. A pak mít schopnost se přepnout, kdy říkám, tak a teď mluvím o světě a o tom, jak svět funguje. Kde prostě skutečně bych měl být truth seeking machine. A je důležité tyhle ty dvě věci nezaměňovat. Neplíst si tu emoční a života návodnou s tou ontologickou. Jo, já jsem spíš narážela na nějaké dystopické žánry, když se třeba díváte na film o zániku světa a teď tam jsou nějaké technické věci, jo, které no, vám prostě jako nesedí. Rozhodně to, já jsem fakt jako milovník Terminátora, ale fakt to nebude takhle probíhat, ten to prostě nebudou, jako tady tím způsobem jako Skynet, jo, nebo já nevím, mám třeba rád, jako poměrně mám rád cyberpunk, takže jako takový ten jako high-tech, low-life, jako dystopický, jakoby estetický narrativ se mně jako líbí. Že prostě Blade Runner a podobné věci. Kdy ten Blade Runner není úplně blbej, ale zase je to spíš jakoby story na nějaký jako reflex nějakých jako emočně transcendentálních témat. Kde ale třeba, co třeba nemám rád za filmy, myslím, jako že jsou fakt jako spíš matoucí. Tak třeba jako chvilku, tak třeba Transcendence bylo jakoby docela dobrý do nějakého momentu a pak se to úplně zvrhlo. Jo, něco docela rozumného je třeba na filmu Her, jo, taky jakoby je to, jo, ale abych zase se moc rozkecávám, co bych mohl třeba jako doporučit, jako můj nejvíc nejoblíbenější jako sci-fi film a možná i jako film ever skoro, tak je Interstellar, který teda je jako extrémně dobře jak esteticky, tak i jako pravděpodobně k té ontologické, jako tomu cosmic endowmentu lidstva jako velmi blízký. Jo, super, děkujeme za doporučení. Já už si nebudu tady ten čas ujímat pro sebe a zeptám se studentů, jestli mají nějaké otázky nebo podněty k diskuzi. Koukám tady zvednutou ruku, pan Sochor asi má, to nevím, jestli zůstalo odpřed. Já si myslím, že to bylo asi z minulého, když jsme se ptali, kdo chce diskutovat, a to znamená, že Michal Sochor chce diskutovat. Takže pokud nám máte co říct, tak klidně můžete, zapněte si kameru a pojďte se ptát. Nebo kdokoliv jinačí. Jinak teda, jestli máte nějakou diskuzi na chatu, tak to já nevidím. Já tady chat prostě nevidím. Takže bohužel, pokud je někde nějaký dotazy, tak já nemůžu odpovídat. Jo, já bych vám to přečetla. Já chat vidím a tady byla jedna poznámka, kdy jste se ptal, jestli si myslíme, že existuje inteligentní život ve vesmíru, tak student tady píše, že za předpokladu, že je vesmír nekonečný, ano, ještě záleží na výkladu pojmu inteligence. A to jste potom vlastně všechno rozvedl, takže si myslím, že to bylo zodpovězeno. Takže v chatu žádná otázka není. A jestli se chce někdo zeptat ústně. A dobrý den, počujeme se? Ano. Čím? Ano. Já bych měla iba takovou malou otázku, lebo mě zaujímá váš názor. A ako jste spomínali ten příklad tej kozy a toho, ako se to prepravuje, tak mi k tomu napadlo, myslíte si, že školský systém momentálně podporuje študentský, ako keby študentské myslenie, ktoré by nemalo nejako zapadať do takých tvrdo uzatvorených škatuľ a pomáhalo by mu nejako akože hľadať iné cesty, alebo aký je na to váš názor? Ja si jako nemyslím, že by jako třeba aktuální vzdelávací systém byl nejak jako nenávratne špatný. Ale myslím si, že skutečně nepodporuje to, co bychom opravdu my měli, nepodporuje třeba tuhle tu schopnost jakoby introspekce nad způsobem, jakým jako přemýšlím, což je jako velmi důležitý pro detekci, jako samodetekci různých třeba kognitivních biasů. Takže toto si myslím, že je třeba mimochodem jedna z věcí, kterou by jako vzdělávací systém měl mnohem víc podporovat. Jakoby meta úroveň nahlížení na způsob, jakým uvažuju.
A to od samého dětství. A to si myslím, že se tam jako neděje, no. A jako úplně jak to zlepšit, nevím, ale věřil bych docela třeba, že existují lidi, kteří by to mohli vědět, a pokud bych je mohl jako doporučit, jako na co by se zaměřili, tak by to bylo právě na tenhle ten způsob, jako jednak trvat na tom, že prostě pravda existuje, to je důležitý, že jako takový jako relativismus je prostě cesta do pekel, jakože všechno je relativní, to prostě není tak. Nicméně problém pravdy je, že je často tak složitá, že v podstatě nelze ji vyjádřit třeba konečným počtem slov v přirozeném jazyce. A nebo konečným počtem slov, jo, ale tak dlouhým, že prostě není zpracovatelný člověkem. A jako údělem toho člověka by mělo být to, že navzdory tadyhle tomu jako děsivýmu, jako děsivý složitosti hledání pravdy, tak by neměl ale na to rezignovat. To znamená, že jako, to je třeba věc, která bohužel v dnešním jako vzdělávacím systému vidím jako, že jako taková jako alternativizace v tom vzdělávacím systému směřuje bohužel k takové jako relativizaci. To znamená, jo, jako 1+1, je někdy 2, někdy to taky není 2. Ne, prostě pravda je, ale je fakt jako extrémně složitý se jí dobrat. A vždycky je jako o nějak dostatečně širokém kontextu. To znamená, že ten vzdělávací systém prostě tu contextual awareness není schopný jako pěstovat, to je první věc. A potom ten metarovinu pohledu na vlastní kognici a způsob přemýšlení taky není schopná jako s tím pracovat. A když přijmeme myšlenku, že teda existují lidé, kteří ví nebo myslí si, že ví, jak mít vzdělávací systém, aby právě tyhle typy myšlení podporoval, aby studenti myšleli více out of the box, tak k tomu, že je to systém, vy jste dlouho o systémech povídal, napadá vás, jak to uchopit, nebo jaký mechanismus by mohl celý ten systém změnit? Protože ono určitě nestačí najít osoby, které ví jak na to, ale je tam spousta úskalí, co se týče samotné realizace, a určitě by to i zabralo nějaký čas, třeba jestli máte nějaký odhad, jestli by se musela vyměnit celá generace lidí, kteří smýšlí určitým způsobem, nebo jak by se to dalo urychlit? No, já si myslím tady v tom, mně se třeba líbí přístup, který třeba razí jako učitel naživo. To znamená, že stačí, aby bylo 20% osvícených učitelů a 20% osvícených ředitelů na těch školách, který každý individuálně je schopný vystoupit jako ze své komfortní zóny, je dostatečně inteligentní na to, aby to dělal a má jako dostatečnou autoritu a dostatečný zdroje. A pak je schopný jako ty změny docílit. A nemusí to být všichni. Stačí pak, aby ten zbytek 80% učitelů a ředitelů už může být průměrný nebo podprůměrný. Ale pokud si vlastně každý žák, lomeno student, bude schopný najít nějaký takovýhle jako iniciační osobu v roli toho učitele, tak to je jako klíčová věc. To znamená, že jako nevidím jinou šanci, než jako v individuálním boji těch jednotlivých zodpovědných osvícených učitelů. Aby si fakt vybojovali jako tu systémovou změnu. Protože jako top-down ta systémová změna prostě nepřijde asi. Takže podle vás stačí iniciovat změnu a ta potom bude mít za následek nějaké další reakce, které se na to, dejme tomu, budou nabalovat? No, jako stačí, no, jako co stačí je z hlediska toho učitele v úvozovkách smířit se s tím, že bojuje proti větrným mlýnům a nepřestane zároveň bojovat. A jako pokud tuhle tu myšlenku přijme dostatečně velké množství učitelů, tak jako nad tím kolektivním systémem najednou vyvstane jako to žádoucí chování. Ale jako ten jednotlivec jako v tomhle těžko jako něco udělá. Jo? To prostě musí být, ta, jakoby řekněme globálně v úzovkách třeba jako nad celým tím systémem koordinovaná akce, že se nad kritickým množství učitelů rozhodne něco dělat. Co je ten koordinační mechanismus, který je donutí k tomu dělat? No to asi nebude úplně ministerstvo školství, ale spíš to bude nějaký jako součást jejich emočního aparátu, kterou jsou vrozený, kterou sdílíme my lidi mezi sebou, a někteří lidi jsou prostě proaktivní a nadšený a tak někteří jsou zase zabrzděný a blbí a prostě něco. A pokud dostatečné množství učitelů bude sledovat ten správný vnitřně, pro ně vnitřně odměňující atraktor někam,
To znamená k tomuhletému typu práce, aniž by jako očekávali, že nutně budou bojovat za tu změnu a budou mít trošku štěstí a někdo tomu institucionálně trošku půjde naproti, tak tam jako věřím, že skutečně k té změně může dojít. Protože najednou oni udělají tu globálně koordinovanou akci. Nebo globálně, jako řekněme národně koordinovanou akci třeba. Aniž by k tomu bylo zapotřeba různých jako úředníků a podobně. Děkuji za odpověď. Chce se někdo ze studentů ještě na něco zeptat nebo něco doplnit? Dobrý den, já bych se ráda zeptala, jaký máte názor na umělou inteligenci a kyberbezpečnost z pohledu hackerství, z pohledu vůbec firm, které tady jsou vlastně a dělají kyberbezpečnost a vznikla k tomu vlastně ta umělá inteligence, pokud to správně uchopím, jestli jsem to dobře pochopila, tak vlastně ta umělá inteligence velice dobře může ty sítě a systémy ovládnout. No jednoznačně, tak to jakoby tohleto, a já bych to dokonce i rozšířil, takže řekněme, že jakoby, když to budu brát i z pohledu bezpečnosti a třeba z pohledu NATO, tak jakoby jsou nějaké jako strategické domény boje, které třeba NATO v nějakých jako strategických doktrínách má a máme to klasicky jako air, land, sea, space, jako vesmír, pátá doména cyberspace, jako kyberprostor a zvažuje se šestá doména, co by cognitive warfare. To znamená boj o lidskou mysl. Teď to vidíme tady, že my jsme prostě totálně jako oběti jakoby ruskýho hybridního jako kognitivního warfare směřování. A ve všech těch doménách, jak cyberspace, tak cognitive warfare space, ta umělá inteligence bude hrát, a už hraje, už teď hraje, v tuto chvíli hraje, neskutečně důležitou roli. Konkrétně třeba password cracking, brute force hledání hesel. Prostě pokud si třeba lidi vymyslejí heslo svoje, když byste si vymysleli jakýkoliv heslo, si jste schopný lidsky vymyslet, pořád entropie, kterou to heslo má, je dramaticky nižší než úplně random vymyšlený heslo, nebo vymyšlený, random vytvořený. Proto třeba neuronové sítě, které jsou schopné nějakým způsobem absorbovat způsob, jak pracují lidi při tvorbě hesel, byť i jako kvazináhodných, tak je dramaticky schopná urychlit rychlost vlastně těch jako hackerů nebo kohokoliv, kdo se snaží získat hesla ze zašifrovaných, třeba líknutých databází hesel, tak tohle to se dramaticky urychlí. Dál, kde to má jako extrémní věc v té kyberbezpečnosti, jsou třeba právě ty jazykové modely, které jsem říkal, třeba ta GPT-3, jak jsem říkal, ta neuronová síť, která se učí predikovat N plus první slovo. Protože oni jsou schopní generovat texty, které jsou už nerozlišitelné od textů lidských, a to včetně různých vnitřních konzistencí a reálí a podobně. Jsou schopní mimikovat styl člověka. A do toho, když doplníme ještě deepfake, to znamená jiný hluboký neuronový sítě, které jsou schopný vytvořit buď fotorealistický obraz, nebo hlavně třeba video, někoho, jak říká, něco, co nikdy neřek, tak jsme prostě v rámci jakoby sociálního inženýrství schopní třeba generovat miliony e-mailů, personalizovaných e-mailů, posílat je lidem a v těch e-mailech jim AI bude psát persuazivně, něco třeba, tady já jsem tady tvůj šéf a bla, ještě k tomu se vytvoří jako AI generated video. Jako čekají nás jako v tomhle tom temný časy, extrémně temný časy. A dál nad tohleto ještě stojí oblast cognitive warfare. To znamená, když vy vidíte, že jako podíváte se, kolik lidí, a to jsou jakoby desítky procent lidí, tady v té zemi jsou schopní hlasitě kolem sebe křičet, že masakr v Buči byl prostě nainscenovaný, tak si říkáte, to, co se děje, je normálně, to je kolektivní psychóza v podstatě. To jsou normálně jakoby kolektivně sdílené bludy a ty se nestaly jenom tak, jakože by to. Ty se staly skutečně cíleným injektováním symbolů do nějaké jako semiosféry, v kterými se pohybujeme, v podstatě až virovým, který normálně ten náš komputační engine, který my vedeme skrze nějaké jako anxiety a další jako v podstatě psychologický, psychiatrický dimenze, normálně distortuje až tak, že normálně ty mysli onemocní. Takže to, co dřív třeba psychiatrie viděla jako v nějakých lokálních jako instancích toho, že jako někdo, kdo žil jako dlouhý roky s pacientem se schizofrenií na nějakém izolovaném místě, tak vodně v úvozovkách tu schizofrenii chytil, tak to se teď nám tady děje normálně jako v bludech milionů lidí, získávaných skrz vlastně ten skrz ten prostor, jako online prostor. Teď vy jste patrně někde na tom předchozím možná tolku vlastně, jestli jsem rozuměl, že jste tam měli Josefa Holího, tak ten vám o tom algoritmickém cílení tady z toho jako dost popovídal nejspíš.
A ono to má pak ještě prostě samozřejmě dramatický přesah v tom. Takže jinými slovy, já jsem třeba algoritmicky schopný na každý individuum, třeba na Facebooku, na třeba TikTok. To je peklo, jako. Teď doufám, že mi nezažaluje jako ta firma. Pokud to máte, normálně to prostě odinstalujte, nešahejte na to. Protože to je neurohacking jak vyšitej. Neskutečný. Tím bortí se veškerý bariéry evolučně vybudovávaný vašeho mozku. A je to normálně, kdyby vás to přeprogramovávalo nějakým způsobem. A zároveň jako data, který to sbírá a jakým způsobem je pak dále jako analyzuje. To je extrémně zlý. Takže jakoby, mimochodem důležitá věc jako vzdělávacího systému měla být ta mediální gramotnost v této věci. Takže jakoby učitelé by měli šířit kolem sebe tyhle ty věci. Nejenom, a teď jenom, tak oni nejsou často schopní šířit to, že by se neměli na Facebooku jen tak naslepo jako bavit jako s kdekým. To je samo sebou. Ale to, co se děje s vašema datama, když vy prostě swipujete prstama po obrazovce TikToku, že každý ten swipe má v podstatě až biometrický jako údaj, rychlost, jakou se pohybujete, jak mačkáte na té klávesnici, tohle všechno se loguje, tohle všechno se ukládá, každá mikrosekundu, kterou kde strávíte, a nad tím vzniká umělej model vás samotných, akorát, že někde na serveru TikToku, který pak může být zacílený k tomu, že vám budou doručovaný persuazivní content, takovej, že nejdřív začne textovej, že prostě začnete dostávat texty, které prostě pro vás jsou na maximální rovině believable. A třeba pro někoho jiného ne, ale prostě pro vás jo, prostě protože to exploituje to, jakým způsobem funguje váš konkrétní mozek. A vedle toho budete dostávat dokonce i vizuální content, videa. Zatím jsou to videa lidma generovaný, ale velmi brzo to budou synteticky generovaný videa, který prostě vám vlezou jako do kůže, tak to jako je něco, kde jak v té páté doméně, to znamená cyberspace, tak v té šesté doméně cognitive warfare, a jsou jakoby v něčem propojený, tak to nadělá extrémní paseku. A my nemáme moc zatím jako čím se bránit. A jenom tohle to dám jakoby do souvislosti ještě s těma existenčníma rizikama. Jak jste viděli, to jako pomněte, že ten Toby Ord tam říká, že my budeme schopní mít to snížit na šanci 1:6, zánik náš. Pokud ale budeme na to makat, pokud budeme opravdu náš model světa, to znamená, jak svět funguje, bude v souladu s tím, co nám skutečně hrozí. To znamená, on opravdu vyzývá k té cestě za pravdou. Jako. Blbý je, že třeba cognitive warfare nám vlastně úplně distortuje ten svět té pravdy a dokonce nás začíná přesvědčovat o tom, že žádná pravda vlastně ani není. Což je v přímém rozporu s naší fitness, s naší kompetencí, přežít ten velký filtr potenciálně. Protože my, abychom ho přežili, budeme muset mít jako kolektivně budovaný modely světa, které jsou v souladu s pravdou. A masakr v Buči buď byl, nebo nebyl. A nebo to, co se děje na Ukrajině, tak se tam něco skutečně děje. To není, že je to úplně jako nějaký jako simulakrum, který prostě tam reálně ve fyzické realitě se něco děje. A my musíme vytvářet modely, které co nejblíž reflektují tu fyzickou realitu. Blbý je, že cognitive warfare je cílená na distorzi naší schopnosti tuhletu realitu zrcadlit. A daří se to velmi dobře. Podívejte se prostě na sociální sítě. A je velmi zajímavý, jak ty narrativy jsou provázané a chytlavý. Prostě skupina lidí, kteří byli jako brutálně antivakcinační, najednou přechází na brutálně jakoby proruský. Zároveň to přechází normálně na flat earth. Když jsem teďka dělal nějakou analýzu toho, kolik lidí věří tomu, že Země je placatá, to je mnohem horší než prostě před 50, než před 100 lety. Jo, to jsou projevy v podstatě kolektivního psychického onemocnění, který do nás je vpravovaný kombinací jako sociálních sítí, co by substrátů, nad kterým někde běží AI algoritmy. A my jsme nechráněni vůči tomu. My nemáme evolučně vytvořený antidotum proti tomuhle tomu. Takže my máme evolučně vytvořený antidotum, když se vás někdo snaží oblbnout face to face. Tam si všimnete každýho detailu, přimhouří v oko, lehce mu to v oko se pohne, koutek se mu takhle pohnul. To jsou věci, které po stovky tisíc let jsme se učili detekovat. A takže vás jen tak face to face někdo neoblbne, jako pokud jste jakoby při smyslech a všechno. Ale v tomhle tom my jsme absolutně nechráněni. A stojíme čelem té umělé inteligenci. Děkuji za odpověď. Děkuji moc. A můžu ještě jenom k tomu jeden rychlý dotaz.
Protože když vezmu kyberoperační centra Sokovy nebo a vůbec CIEMy na sbírání logů, jaký to má smysl? Protože potom podle mě se i ty systémy vlastně kompletně všechno můžou naučit tak, aby vlastně ten, když vezmu útoky na nemocnice a tak dál, vlastně mě to potom postrádá smysl úplně. No tak jediný způsob, jak bojovat proti AI řízeným útokům, je AI řízená defenziva. A to jak na téhle tý cybersecurity úrovni, tak i na té cognitive warfare úrovni. Kde na té cybersecurity je jako to s nás rozpracovatelný, protože tam jsme pouze v tom, tam je to machine to machine potenciálně. Zatímco v té cognitive security tam je to jako machine human interface, kde jako já musím intervenovat někde. No, ale jako... Ono to asi propojí to bojí, že jo? Nejenom sbírání logu, ale potom hodně ta hloubková analýza. No samozřejmě, jako sbírání logu je extrémně důležitý, ale to, že se jako... Takhle, já úplně třeba, jako já mám ponětí o síťové bezpečnosti asi tak jako zhruba jako každý středně pokročilej uživatel Linuxu, což je docela velký, ale ne zas úplně mega velký. Takže já úplně nevím, jak dobře, nebo co všechno dneska jako moderní cybersecurity systémy jako dělají. Nicméně drtivá většina z nich nějakým způsobem jako na pozadí machine learning prostě musí mít. No. Rozhodně ano. Děkuji vám. Děkuji za odpověď. Já se omlouvám, že to tady budu tak trošku násilně sekat, ale opravdu už jsme vyčerpali čas a je nutné přednášku ukončit. Takže já vám ještě jednou moc děkuji, že jste přijal pozvání a také za samotnou přednášku a diskuzi. Bylo to opravdu obsahově bohaté. Pokud je něco, co byste chtěl vzkázat našim studentům, tak teďka je to určitě prostor. Co bych chtěl vzkázat? No tak ve spoustě věcí to nebylo úplně třeba optimistický, ale jak říkám, realita je taková. No a pokud vám z toho jako třeba není dobře, tak pomáhá taková mantra, jediný způsob, jak pokračovat, je pokračovat. A zároveň doporučuji, když to na vás půjde, jak si pustit Pána prstenů a nevzdávat to. Děkujeme za doporučení. Tak přeju hezký zbytek večera. Naschledanou.